Reklamními partnery podcastu Makejvole jsou trailová a horská speciálka Runsport.cz, která vás vybaví pro běh a pohyb v kopcích a horách. MySasi, jediná aplikace, která vám řekne pravdu o vašem tréninku. MySasi vám pomůže najít ten správný čas, kdy na tréninku přidat a kdy naopak ubrat na základě stavu a reakce organismu. Tak jo, takže já vás vítám u dalšího dílu podcastu Makejvole, do kterého jsem pozval už po druhé Zdendu Hrušku. Čau. Tenhle díl ale bude takový trošku speciální. Budeme se bavit o závodě UTMB, který Zdenda absolvoval. A nakousneme taky to téma vlastně té události, která se tam stala, což byla vlastně smrt Ondry Tabarky, jednoho z našich závodníků. Doteď se o tom jako nikde moc nemluvilo, nikdo o tom nic neví. A tak jsme si říkali, že by bylo dobrý nějakým způsobem to probrat a jakože symbolicky zakončit, nebo jak bych to řekl. OK, můžeme začít. Tak, takže pro ty, co Zdendu neznají, tak Zdenda tady dobře řekl, tak si puste díl číslo 2 a 3 podcastu Makejvole. Myslím, já tady shrnu to všechno důležité, takže. Tak, já tady teda řeknu jenom, že vyhrál od jeseňské stovky přes pražskou stovku až po beskydskou sedmičku a nevím co všechno. Akorát teda na scéně trailu byl druhej. A na LH24. Což je zvláštní. No to je normální. a to je celý, no. Prostě Makejvole podcast číslo 2 a 3. Který trvá jenom asi 3 hodiny. Takže teďka přeskočíme 3 hodiny a začneme obligátní otázkou, co je to UTMB? Jo, ale k tomu jsem... A tady Zdenda zase, a napovědu, ano. Jo, že si můžete pustit podcast Makejvole číslo, který? Nevím, 19. S Tomášem Štvarákem, je to možné, že to bylo 19. S Tomášem Štvarákem, kde je krásně shrnuto všechno, co je závod UTMB, co to obnáší a tak dále. Takže myslím si, že tím to můžete všechny ty informace nasát. Asi tak. Ale klidně se můžeme pobavit. Tak je to skvělý, ale já o tom tady něco řeknu i přesto. pro ty, co to nechtějí poslouchat, to štvera. OK. Takže UTMB je Ultra Trail du Mont Blanc. Je to, teď jsem chtěl říct, je to jeden z nejstarších závodů a nevím, jak je starý. Myslím si, že byl letos nějaký možná 19. ročník. Mm-hmm, takže zase tak starý není. Ne. Zase tak starý ne. Protože ale si je recinali přes 50 ročník. Jasně. Není to určitě jakoby nějaký historicky legendární závod, ale je vlastně legendární. teď úplně se střelil můj myšlenku. Je to jeden z nejlegendárnějších. Je legendární, ano, ale myslím si, že víc tím, jak je obrovský ten závod a jakože má svoje specifika, ale není to prostě takový ten, jako, jak říkáš, 50 let historie nemá určitě. Mezi fanoušky trailrunu je legendární. Ano. A starý. Ano. Dost starý, jako. Tenhle závod se teda koná každý rok koncem srpna ve francouzském Chamonix. Mm-hmm. Běhá se tam víc tras. Od nějakých, tady jsem vygoogloval, že tam běhá nějaký juniorský závod, 5-kilometrový, snad dokonce. Je to možné, ten jsem ještě našel. Je to možné, ano. Až po nejdelší trasu, a to jsme tady taky probírali a nebyli jsme si jistý, po PTL, která má přes 300 kilometrů, ale říká se, že PTL není závod. Jasně. Že vítězí každý, kdo dokončí. Jasně. Nicméně mám pocit, že toho, kdo je v cíli první, oslavují trošku víc než toho posledního. Ne, já myslím, že to jako oficiálně není závod, stejně tak třeba americký Hard Rock taky říkají, že není oficiálně závod, ale samozřejmě jako, jak jsi zmínil v tom minulém podcastu, kdo projde prostě první cílem, tak je většinou vítěz. Že jo? Tak, stává se to u závodu. A myslím si, že i vlastně ti účastníci toho běhu to berou, jako, že by chtěli, že jo, být lepší než někdo jiný třeba, že asi tam hraje to ego nějakou určitou roli, že si tam nejdou jenom na procházku. OK, ty jsi běžel trasu, teda přímo, která se jmenuje UTMB, nebo takhle, ty trasy se skládají vždycky ze třech písmen. Jsou to názvy nějakých, podle mě, měst, ano, nebo vesniček, přes který to běží? Ano, jsou to určitě. Vždycky třeba CCC a podobně, to jsou zkratky vlastně těch měst, nebo těch záchytných bodů, přes které se běží. Většinou to je... A co je zkratka teda UTMB? Ultra Trail du Mont Blanc. Ten je právě, že jo, to je ten původní, to je vlastně ta hlavní trasa, ta stomílovka.
ale ty ostatní vznikly až jako v následujících letech, aby se vlastně mohli účastnit i lidi, kteří nechcou jít 100 mil, jo, že jsou i takový třeba. Jasně, to chápu. No a vlastně to celá to jakoby dává smysl. Ono většinou ty trasy vedou někde plus minus po té trati UTMB, takže jo, kromě třeba to TDS se nějak odlišuje, tam je myslím docela dost, ale jinak většina těch tras je po trati toho hlavního závodu, toho UTMB. Dobře, takže UTMB má parametry 100 mil, to znamená nějakých 170 kiláků, 10 000 metrů převýšení. Ano. Ještě jsem tady vygoogloval, že ta PTLka má 300 kiláků teda a 25 tisíc, což je strašidelný. Jo, je to strašidelný. Tak. Na UTMB je teda potřeba se kvalifikovat a mě by zajímalo, nebo já to vím, ale posluchače by zajímalo, jak ses tam kvalifikoval, protože já vím, že to nebylo úplně jednoduchý a nebylo to hned. No jasně, ono to bylo docela jednoduchý, ale nebylo to hned. Tam vlastně jde o to, že musím nazbírat nějaké body, a když mám nazbírané body z nějakých závodů, které mají certifikaci, jako že jsou kvalifikační závody UTMB nebo UTMB, a když nazbírám, tehdy to bylo, že ze třech závodů jsem musel mít 15 bodů, a ty body jsou podle obtížnosti, jo? Takže čím obtížnější závod, tak tím ty nejobtížnější měly, myslím, 6 bodů. Jo? A maximálně ze třech závodů jsem potřeboval 15 bodů, abych se mohl na ten závod vůbec přihlásit. Jakmile mám tyhle kvalifikace. Takže musí to být ze tří závodů 15 bodů. Takhle už to teďka není. Teď jsou, myslím, ze dvou závodů 10 bodů. A taky se to, myslím, teďka úplně mění, takže už je to možná úplně jinak zase. A teď se budou, teď totiž UTMB rozjíždí velkou akci, spojili se vlastně s triatlonským Ironmanem. A je to tam velký moloch. Tam někdo koupil někoho, nebo jak to bylo? No, myslím, že Ironman jakoby vstup, jako investoval do UTMB. Ale jsou oficiálně jakoby partneři nebo vystupují jako partneři a chtějí rozjet celou svou sérii světovou, jo, že chtějí být hodně samostatným, jako, aspoň co jsem slyšel, tak chtějí být vlastně samostatnou takovou entitou, která pořádá po celém světě závody, jo, pod značkou UTMB. No, já to jsem teďka odbočil, ale takže se to mění, ty kvalifikační body jsou nějaké teďka změněné, sbírají se tam nějaké kvalifikační kameny, myslím, nějaké stones nebo něco takového, ale to už teďka moc, teď se nejsem úplně jistý, jak to funguje. Ale bylo to tak, že ze tří závodů jsem potřeboval 15 bodů. Jakmile jsem je měl, mohl jsem se přihlásit do losování, protože o ten závod je tak obrovský zájem, že přestože se účastní třeba, nevím, 2000 běžců, jo, toho jednoho, třeba toho hlavního závodu, to UTMB, se účastní, nebo 1500, nebo já nevím, do 2000 nějak, tak i tak je obrovský zájem, takže vlastně ne všichni se můžou zúčastnit každý rok. A je třeba buď se kvalifikovat jako elita, že zase se sbírají nějaké jiné ITRA body, že jo, to zase s tím úplně nesouvisí, ale podle toho se učuje, kdo je vlastně dobrý v tom sportu přibližně. No a takže buď jako elita, anebo je třeba projít losováním. No a když v té losovačce neuspějete dvakrát po sobě, tak na potřetí už máte jistotu za předpokladu, že splňujete ty podmínky, které jsem zmínil, jo, že musíte mít ty body pořád. Takže každý rok to musíš mít, když se tam přihlašuješ. Ano, ale on je platí třeba, já nevím, dva roky, jo, že se to není to tak, že každý rok musí zaběhnout ty závody, on to zpětně platí ještě, myslím, nějaké dva roky. No a já jsem vlastně teda dvakrát měl smůlu, že mě nevytáhli a i vlastně mi chyběly nějaké ITRA body, abych mohl startovat jako bez losování v tom hlavním závodě. Myslím, že na CCC mi to tehdy vyšlo, že bych mohl jít bez losování. Ale tam díky jsem tomu i teda koeficientu, nebo co přesně to tak, tam ano, mají. Ano, jo. Ale na hlavní závod mě chyběly nějaké body, takže jsem šel do losování, dvakrát mě nevytáhli, tak jsem měl jít vlastně na potřetí loni a tam to zrušil covid, takže jsem šel až letos vlastně, takže 4 roky vlastně jsem jakoby na to, byl to takový dlouhodobější projekt vlastně, což jako, jo. Prostě ultra. Je to, já přesně tak, je to ultra, i kvalifikace je ultra. Někdy. To je dobrý, no. Já jsem teďka, ještě když se vrátím k tomu Ironmanu, jak to koupili, tak já jsem koukal na ten jejich web a tam už to mají rozdělený, že jakoby UTMB i ten event srpnový, a pak mají druhou sekci, kde už jsou nějaký závody po celém světě vybraný. Ano, ano. Jaký v Číně jsem tam viděl, že tam něco je v Americe, myslím, že. Oni už měli, jo, oni dokonce teďka vlastně UTMB, myslím, Western States snad. Jo, to je pravda. Nebo že vstoupili, což je zase Western States, je asi právě ten historický jeden z nejstarších těch ultramaratonů, nebo možná ten úplně nejstarší v Americe. A
tam teďka to vypadá, že co jsem aspoň slyšel, tak vlastně UTMB, pokud se nepletu, tak si myslím, že to tak je, no, že budou teďka organizátoři. Já jsem taky slyšel někde, no. Což je zase obrovský krok, že jo, že ten evropský vliv, protože v Americe si ty závody běhají zase trošku jinak. Nebo je tam to je otázka, jaký to bude mít vliv, jako co to bude znamenat. Jasně, myslím si, že jako asi se nic moc nezmění, protože by to podle mě zabilo ten závod, že oni to budou, věřím tomu, že k tomu budou přistupovat jako citlivě. To ten závod má nějakou tradici, něco se to, nějak se to odehrává, že jo? Přesně tak. A v Americe hlavně mají trošku jinou, podle mě kolem toho jinou kulturu než v Evropě. Není to tak asi vyhrocené závodně, jak u nás, že se... Je to prostě trošku... No, tak já jsem viděl pár videí o Western States a ty byly docela vyhrocený. Jako jo, ale myslím si, že se k tomu jako... No, já nevím, jestli tuhle odbočku, já to řeknu asi v rychlosti. Odbočuj. Že si myslím, že se k tomu dostali vlastně k tomu závodění v těch ultra jako z jiného, jakože to má jiný původ. Ti lidi, kteří začali závodit v ultra v Americe, podle mě byli víc takový jako takový ti volnomyšlenkáři, prostě, že chtěli dělat něco jo, extra zajímavého, byli takový divní prostě lidi, kteří začali běhat tyhle extrémní závody. Když to podle mě v Evropě je to spíš opravdu z toho profesionálního, sportovního jako zázemí, že tady se to bere víc jako opravdu, nevím, profesionálně, abych to tak jako řekl, jo, že tady do toho vstoupily asi ty značky hned, jo, se toho chytli, hned ti borci, kteří tady vyhrávají v Evropě, tak trénují v podstatě jako profíci, že jo, i když třeba někteří z nich se tím úplně neživí jenom tím, ale jsou to v podstatě jako profesionální sportovci, jo, v Americe, když to v Americe to jsou, byli spíš, i když už to samozřejmě se taky mění, jo, ale myslím si jenom, že tahle kultura je trošku jiná, že tam to bylo víc v Americe o takovém tom kamarádství, že se prostě měli ten stejný zájem, že se tam trpěli spolu na té trati, jo, víš, třeba ten Hard Rock, kde taky říkají, že to vlastně není závod, jo, a končí to tím, že musíš políbit nějaký kámen a taková jako specifika, jo, a v Evropě se tady měří, že jo, časy, tady prostě jako je to, je to trošku jiný prostě, jo. I když už se to podle mě samozřejmě směřuje to asi stejným směrem pomaličku k tomu, že to je ta nějaká ta, nevím, jak to říct, profesionalizace. V Americe prostě už jedou bomby, ale na konci pořád políbí ten kámen. Jo, asi tak. A když přijedou na UTMB, tak většinou dostanou na prdel, aspoň teda chlapi. Jo. Aby na něm příští rok nebyl napsaný Hoka One One třeba na jo, ten kámen. Jo, to je možný, že přemalujou tu kozu, co tam je teď, nebo... Přemalujou. Jo, tak to se zrovna, no, co z toho uděje. Dobře. Takže další otázka, jak ses připravoval na to UTMB letos? Ty jsi byl předtím v Kanadě, nebo takhle, běží se to docela vysoko, je to v nějakých do 2,5 se jde, takže proti tréninku, jak se to jmenuje, ten váš park v Brně, nebo kde to běháš? Je to trošku, jsi byl za nějak? Ve Vilzoňáku, je to trošku vejš. Jo. A je tam víc schodů. Jo. Sledovka ve Vilzoňáku má dost schodů. No. Vím. Slyšel jsem o ní. No, já bych tuhle otázku možná vzal trošku obšírněji, jestli můžu. Já bych právě řekl, že to bylo... Ta příprava byla hodně specifická v tom, že vlastně se jakoby... to tak jako nějak odehrálo, že vlastně mě, já jsem se vlastně, že jo, na to UTMB, každý rok jsem se připravoval s tím, že poběžím UTMB poslední 4 nebo 3 roky vlastně minulé. Takže jsem vždycky byl jako, že jsem se na to soustředil, že jsem počítal s tím, že bych ten závod mohl běžet až do té doby, než byly výsledky losovačky, že jo, a loni, než zrušili ten závod kvůli covidu. Ale vždycky jsem jako s tím nějak počítal a bylo to v tom mojem jako plánu vlastně, že ten další rok to třeba poběžím. Ale oni si šel teda tu B7 místo. B7 jsem že... nakonec šel místo UTMB. A vlastně, takže jsem, že počítal s tím, že teďka, když už jsem měl jistotu, takže se na to budu soustředit a bude to prostě strašně super. Ale do toho mě jsem vlastně koncem minulého roku mě začalo pobolívat koleno, které jako mám operované vlastně, s kterým jsem měl nějaké problémy, že jo. Tak jsem si to začal zase řešit. Mě to zase docela rozhodilo, byl jsem z toho takový jako špatný, že vlastně se mi vracejí takové jako věci, které už jsem myslel, že jsou vyřešené a teďka už, že některé věci se vrátí a už třeba nemusí odejít s tím, jak člověk stárne a podobně. Takže jsem z toho byl docela špatný a chvilku jsem vlastně ani nevěděl, jako co z toho bude, jestli já se ještě budu jako běhat, jestli se mám připravovat, jestli jsem si asi sám sebe jako psychicky takhle jako podkopal. Začal jsem jako i po doktorech to řešit a různě, že jo, jestli mám jít na operaci, nebo co budu dělat. No, do toho jsem si pořídil nějaký ten eliptický trenažér, nějaký ten Orbit Track, nebo co to.
abych jako mohl, abych nemusel furt běhat. Kosmodisk. Kosmodisk jsem si ještě nepořídil, ale je to na mém seznamu. Bez komentář. No a takže jako bylo, v tomhle to bylo specifické, takže jsem jako na jaře část, nebo jako v zimě až jaro jsem nějakou část tréninku běžeckých narazoval jako ježděním tady na tom blbém jako eliptickém trenažeru, který... To jako, tak, jak držíš v ruce jo, to a... To jakoby, je to strašně podobné jako vlastně běhu, ale nejsou tam ty nárazy, jo, proto jsem si to vzal třeba jakože místo třeba kola, jakože... A fakt se na tom dá zrušit? Tak jo, jak třeba na běhu? No na tom se zruší ještě víc, protože jakmile jako makáš celým tělem, že jo, aha, tom, aha. Jako je to, jako cvičení nástroje je to asi dobrý, jenom je to nuda, že jo. Prostě šel tam někde na místě, sledoval jsem u toho filmy a bylo to takové jako něco, co jsem úplně nechtěl dělat, ale dělal jsem to, protože jsem měl nějaký cíl, prostě, který mě motivoval, abych to dělal, jo. Na takovém přístroji dvouhodinový film trvá 4 hodiny. Jo, přesně no. Tak. A každá minuta je jako, prostě ten čas stojí potom. No, ale jako dělal jsem to, protože jsem prostě, že jo, byl tvrdohlavý a prostě chtěl jsem za každou cenu natrénovat pořádně. No, ale ono prostě, a do toho jsem samozřejmě si začal připravovat, takže jsem říkal, dobře, tak bolí mě koleno, tak začnu, že jo, co budu dělat, tak potřebuju, abych měl silné ty stehna třeba, že jo, pomoct tomu trochu. Takže jsi přestal být vegetarián nebo vegan a začal jíst maso. Ne, tak... Já jim akorát ryby teda, jo, někde jako, takže to furt platí. Ale ty nemají klouby s tím, že jo? Ne. S želatinou. Ale já jsem to nebral, jakoby, já si nemyslím, že ty jako jede nějaké ty doplňky stravy, že jo? Tady jde spíš o to, abych, že jsem chtěl právě, abych jakoby měl prostě hybnost té nohy, prostě šel jsem na to spíš tady z toho, z téhle strany. Samozřejmě doktoři mi do toho píchli nějakou kyselinu, hyacin, kolagen. Blablabla, ano. Tak taky to na mě zkoušeli. Ale to si myslím, že je taky takové, jako aby měli co vykázat potom na pojišťovnu. Ale nevím, třeba to někomu pomáhá. Mě to asi jako, a mě to ani možná nepomohlo, protože jsem tomu prostě nevěřil. Po mně chtěl litr za tu injekci. Jo, já už ani nevím. Tam řekl, ať si ji necháš, jo, se. Já jsem si ji tam nechal píchnout, ale vlastně jsem ani necítil asi rozdíl potom. Nebo jsem si to sugeroval, že to nebude fungovat, tak to nefungovalo prostě. ale to je jedno, no, takže jsem chtěl, takže jsem k tréninku vlastně tady na těch eliptickém stroji, samozřejmě jsem běhal, do toho jsem začal hodně cvičit, posilovat tu nohu. A samozřejmě s tím zase, jak jsem začal cvičit a posilovat trošku jinak, tak se to trošku zlepšilo, nebo už jsem získal jsem tu jistotu, jo, tak jako i když prostě není to stoprocentní, ale nějak jsem získal jistotu, že to třeba půjde, do toho jsem právě zapojil i nějaký závody, což byl letošek, byl vlastně prvním rokem, kdy jsem si řekl, že cokoliv půjdu, jakýkoliv závod před UTMB nebo UTMB, tak bude vlastně trénink. A jakože to půjdu fakt jako trénink, jakože se tam nezruším s tím, a nebudu si jako předtím, že mít... Jsem když... zvědavej, co řekneš, že jsi šel a že jsi vyhrál. Právě že ne. Právě že letos jako není moc o čem mluvit, jo, protože letos to fakt bylo... Jako byl jsem i zodpovědný a třeba... závody, které jsem nějak chtěl jít, tak protože když jdeš naplno, že jo, tak předtím bys měl trošku zvolnit trénink, pak máš po závodě, prostě nemůžeš hned zase trénovat naplno, takže máš třeba 2-3 týdny, kdy prostě vypadneš z tréninku. Jo. Takže já jsem si vlastně řekl a vlastně s mým trenérem, kterého pořád mám, vlastně jak jsme se bavili v tom prvním podcastu. To je ten na dálku pořád? Jo. Tak jsme to tak, jako, že prostě když půjdu závod, bude to spíš trénink, takže jsem se nešel prostě naplno, jo, tak jakože jsem se snažil držet zpátky. Jediný závod, který jsem chtěl naplno, byl Lhut, Lysohorský Ultra Trail, a tam jsem totálně vyhořel z nějakého důvodu a vlastně nevím ani to teď, co se stalo úplně. Ale bylo to zajímavé, protože jsem si to tak protrpěl jak nikdy. A vlastně, ale došel jsem to nakonec, což jsem chvilku už pochyboval, že to dojdu, protože poslední Lysou jsem šel snad nejpomalej v životě. A cítil jsem se úplně hrozně jako strašně pokořený prostě. Ale popsal všechny moje závody, které jsem vyběžel. Cítil jsem se pokořený. Cítil jsem se jako trailer.cz. Ne. Ale jo, už jsi to řekl, ty vole, to už jako je. Už to nevezmu zpátky. Ne, no ale takže bylo to, tohle bylo zajímavé v tom, že jo, tenhle závod prostě mi nevyšel a ten jsem šel jediný, na který jsem fakt jakože předtím odpočíval a chtěl jsem jako jít naplno, takže jsem i potom měl nějaký výpadek v tréninku. Ale jinak jsem se fakt celou dobu chystal na UTMB, že jo. Šel jsem vlastně Dolomity, ty jsem vlastně šel úplně, tam jsem se přihlásil na poslední chvíli na to ultra.
ten ultra trail do jaký Jirka Petr tam bejval. Ano, Jirka Petr, Jirka Petr, já nevím, kolika ty skončil teďka. Druhý, asi. Čtvrtý, nebo on tam vždycky má nějaký takový. Jo, byl na bedně určitě. Byl, fakt šel dobře. A já jsem vlastně, my jsme tam jeli jakoby původně jenom s Evčou Žáčkovou jako doprovodit, protože našla ten Sky Race, co tam byl. No a já jsem si říkal, tak když už teda jedem do Itálie vlastně, tak... Ale ona šla ten klasický, jakože do ten Kanazej Sky Race, jak ano. Se chodí, jo. No ale to je součást tady, tam jo? Jsou, ano, to je jakoby jeden, pod jednou hlavičkou těch pořadatelů. Ono se dojde přes víkend vlastně více těch závodů. To se jmenuje Dolomitohos. Ano, ano, jo, přesně tak. No a tak jsem si říkal, když už tam budu, tak místo nějakého dlouhého běhu, který jsem měl plánovaný, třeba pětihodinového, jo, tak jsem si říkal, že vlastně to máš dlouhý běh s občerstvovačkama, když je závod, jo. Tak jsem to šel taky a vlastně bylo to, cítil jsem se strašně dobře, jo, já jsem to nepřepálil prostě, šel jsem si to na pohodu a nevím, šel jsem nějaký 19. možná nebo tak nějak, myslím. Jo, ale bylo to, ale cítil jsem se strašně super a jakože silný a koleno bylo úplně v pohodě, takže mě to strašně nakoplo jako i sebevědomí, protože jsem si říkal, že takhle nějak musí mít to UTMB, jo, bylo to opravdu ta myšlenka, já možná částečně už nějaká posedlost po těch 4 letech, kdy jako člověk už se na to nějak soustředí a vždycky přišlo to zklamání prostě. Takže jsem vlastně začal získávat jako jistotu, že to bude dobrý. A trénoval jsem, jo, do toho jsem vlastně zase vypustil ten eliptický trenažér a začal jsem fakt jenom běhat, jo, a běhal jsem zase vyšší objemy a dostal jsem se, myslím si, že do hodně dobré. Tak kolik vyšší objemy? No, jo, si pomyslela teď třeba tisícovka posluchač. Jo, nevím, tak rozhodně od té doby, co jsem s tím trenérem, tak běhám méně, než třeba jsem si někdy jako sám sobě naordinoval nějaké tréninky, ale v těch asi vrcholných týdnech to bylo, já nevím, tak já myslím, že možná do 150 kilometrů, ale nejsem si úplně jistý, já nemám teďka 100% jistotu, ale o moc víc, jako víc to nebylo určitě, jo, jakože než možná 130 třeba, 140, jo. Ale prostě tak nějak jsem se cítil hrozně dobře a takový jako prostě silný. Takže jsem vlastně se na to UTMB začal hodně těšit. A tohle bylo v červnu? V červenci? Jo, tohle bylo v červenci? Ten byl někdy v takže červenci. Měsíc a půl, měsíc předtím. Jo, přesně tak. To byl vlastně takový závěr té tréninkové jako hlavní fáze, jo. Už jsem šel, myslím, jenom jeden nějaký dlouhý běh, nebo už jsem to, od té doby už jsem vlastně zase ubíral trošku ty objemy a už to směřovalo k tomu UTMB prostě. Hele, mohli bychom se ještě vrátit. Myslím si totiž, že spousta posluchačů ještě se jako zatěšilo, že budeme rozebírat to koleno, protože mě taky furt někdo píše, že má nějaký problém s něčím. A mě by třeba zajímalo, asi jsi byl u nějakého fyzioterapeuta. Protože podle mě, když tě bolí koleno, tak nebývá dost často problém v tom kolení, že? No, jenom, tam je ten konečný problém, ale on vzniká někde jako nějakou disbalancí. Jo. No, jasně, ale takhle u mě a to zřejmě vzniklo kombinací toho, že samozřejmě mám tam chybí mi část menisku po nějakých úrazech z fotbalu. Do toho mám trošku to koleno volnější, protože... To je strašně nebezpečný sport ten fotbal. Ty. Jo, jako já bych to zakázal. Kolena, kotníky, hlavičky, ty vole. Jo, no. My jsme vždycky v boxu říkali, tam bych v životě nedal hlavu do toho balonu, nejsem blázen. Ne, jako já jsem fotbal měl hrozně rád, jenom prostě je, zase kdybych se to prostě všechno nestalo, tak bych asi možná běhat ani nikdy nezačal, jo. Takže ono to má vždycky takový jako zvláštní balans tam je. To si nesmíš vůbec jako říkat, že? Ne, prostě stali se... Jako litovat, že jsi něco dělal. Ne, přesně tak vůbec, jako nelituju toho, ale prostě teďka mě to spíš trošku možná začalo dohánět, tak... Tam je asi kombinace toho, že mám prostě chybí část menisku, je to trošku volnější, že ten vaz je trošku, není úplně 100%, že jo. Teď do toho mám nohy jako, že do O z fotbalu zase, to znamená, že... To jsem si nevšiml. Že mám, ne? Já myslím, že to je dost jako patrné. Teď si toho všimnou všichni, kdo mě uvidí. Ale... Takže vlastně, že mě vysvětlovali doktoři, že ten tlak je potom víc na tu vnitřní stranu toho kolena, jo, kde vlastně mě to tam bolí, protože jo, je tady nějaká prostě osa od kyčle prostě ke kotníku a vlastně tím, že mám vychýlenou tu holeň, jo, tak ten tlak je hodně na vnitřní stranu, proto mě to tam bolí prostě a takové věci. Jo, takže to si myslím, že u mě ta kombinace.
ale samozřejmě zároveň se s tím dá něco dělat, že jo? Je důležité mít jako, když není ten vás 100%, tak je důležité to nahradit trošku právě tím, že má člověk silné jako stehna, hamstringy, jo, zároveň určitě je důležité mít jako silnou jako tady ty svaly, jo, kolem holeně, lýtko. A jako by chránit co nejvíce ten kloub, aby vlastně... Ty jsi vyjmenoval všechny svaly. Ano, já jsem říkal, je důležité mít silné nohy. Zároveň nějaká stabilita. Ty si všichni říkali, ať už do prdele řekne, co cvičil. Jo, jo. Zároveň do toho prostě musí být stabilita, že jo? Aby... Takže prostě dřepy. Třeba dřepy, ano. Jasně, klasický dřep. A taky jako si myslím, že je důležité mít jako i rozsah nějakého pohybu, protože tak jak, že jo, když má člověk artrózu třeba, tak je... Tak vlastně to nejhorší se stane to, že přestane se hýbat a to zatuhne to koleno, že svaly se ochabnou a to koleno zatuhne, prostě pak se vždycky nedá jako moc rozpohybovat. Takže je důležité vlastně udržet třeba plnou hybnost toho kolena, takže jako trošku nějaké mobilizační cviky na to dělat. Mm-hmm. Aspoň já teda, není to rada doktora, je to moje rada jako amatéra, který si to musel tak nějak poskládat sám. Takže jako. Ty ses prostě vykašlal na doktory, začal jsi sám cvičit, když to zhrnu. Zatím jo, no. A rozhýbal jsi to. Jo, jo. A vlastně to začalo možná i tím, že jsem možná se dostal víc do psychické pohody, že jsem tomu začal víc věřit. Že to taky určitě, no. Jakože to ne, že třeba jsem, protože já jsem, když mi to začalo povolit, tak jsem říkal, to tak mám tak měsíc, zakončím prostě s běháním. Mm-hmm. A pak jsem říkal, že to asi nebude tak žhavé, že ono asi nějakou dobu trvá, než prostě budu ještě to neschopný pohybu. Ty, jak je hlava silná, co? Jo, určitě. A teď, kdybys tomu uvěřil, tak teď už dávno třeba neběháš. No jasně, ale proto taky mě vlastně nasrali, že když zajdeš k nějakému ortopedovi a ten ti vlastně řekne, klasicky co ti řekne, že jo, no to je, nesmíte běhat prostě. Ten jde hledat a najde. Ne, to hlavně řekne, nesmíte běhat, jezděte na kole, no to je prostě normálně, máte to opotřebené, tak vlastně s tím nejde už nic dělat. Mm-hmm. Ale tady píchnu injekci, tím vyřeším prostě tady, to je všechno vlastně, co můžu udělat, jo. A když ti řekne něco takového, tak vlastně ztratíš trošku jakoby naději, že se s tím dá něco dělat, že jo. A pak jsem, já jsem šel k více ortopedům, protože mám už zkušenost, že doktorů, někdy je dobré znát více názorů, protože jeden doktor může být třeba debil zrovna, anebo nevím, jo, nebo nemusí být debil, ale jiný doktor může mít třeba jiný názor a může třeba vidět nějakou naději, jo, že? Souhlasím. Takže mě třeba zase jiný ortoped mě řekl něco jiného, dal mi jako hodně třeba naději, že se s tím dají dělat i věci ještě, že jako i kdyby to bylo hodně špatné, že to jako se dá prostě pořád ještě jako s tím nějak pracovat, jako třeba operací nějakou, jo, ale že prostě to jde. Třeba umělej kloub. To mě nabil ten první právě. To mě taky, no, to kyčel. Ale jako řekl, že to za nějak, samozřejmě za nějakou dobu, a nenabídl mi ho hned. Ale jo, a tomu jsem se chtěl vyhnout samozřejmě, tak to je asi ten jako cíl to trošku oddalovat ještě. Jasně. Takže je to prostě souhra toho, jako vždycky je to souhra několika malých věcí. Mm-hmm, určitě. A jako... Posilování, mobilita, a dívej, nebo mobilizace, nebo jak se tomu říká, hlava, aha. A pivo. To... To je můj oblíbený lék. Jo, jo, lepší lék. Ale chtěl jsem ještě něco říct. Jo, že samozřejmě to běhání asi na to má nějaký vliv. Jo, v momentě, kdy je v tom kole nějaká disbalance, tak zřejmě jako, jasně, že se tam může potřebovat nějaká část rychleji, že kdybych asi neběžel, nevím, 100 km týdně, tak a jezdil třeba hodně na kole, tak třeba bych to tak neměl. Jo. Na druhou stranu taky je ale, zase jsou studie, kdy jako, že vlastně je důležité, že ty otřesy prý jako pomáhají kloubům se regenerovat, jo, že je potřeba, aby tam byly nějaké otřesy, asi zase do jisté míry. Tak jako mikrostres vždycky ti posiluje. No jasně, ale že jo, takový ten klasický názor je, že prostě něco tě bolí, tak neběhej, protože běhání je nejhorší samozřejmě. A ten doktora vůbec nezajímá ani jako vlastně nic, jenom protože se ti řekne neběhej. Jo, což je z mé strany, z mého jako laického pohledu, dost zjednodušený pohled na věc, že jo? Protože ho nezajímá, jaký máš životní styl, jestli to nějak cvičíš, jestli prostě co ještě děláš, jak se to stalo, já nevím, jo, že prostě, myslím si, že je to strašně komplexní věc a když se na to doktor podívá jenom jakože, no, jako s tím, to je prostě, tak neběhej, no. Tak je to o tom, že tě buď tě bere jako kus,
řekne neběhej, anebo tě vezme jako člověka, sportovce, který má nějaký záliby a tak dál. A jde to, jde, nebo pokusí se to nějakým způsobem aspoň vyřešit třeba, že jo? Jasně, nebo minimálně to s tebou rozebrat a vlastně přesně, ale zkusit jako se na to dívat z více jako úhlu pohledu, že jo? Protože já prostě nemám rád, když někdo je odborník na jednu věc a on ti to řekne na jistotu ze svého pohledu, ale prostě úplně nevezme v potaz jako ty další věci, což jako zase já teďka to není jako, že chci nějak se navážet do doktorů, ale prostě, že často se mi to takhle stane, nebo to vidím v okolí, že prostě se většinou najde to nejjednodušší řešení z jednoho prostě pohledu. Jo. Takže jako když si chceš udělat nějaký komplexnější obrázek, tak ti často nic jiného nezbývá, než si těch pohledů zjistit víc, i třeba z různých oborů, něco si o tom nastudovat, jo, něco si pozjišťovat a jako pak si, když máš jako pak nějak... si udělat doktorát a... jo, to není jako, že, to není, že si máš rád na doktora a doktorovi jasný, přijde do ordinace a říct mu, já jsem si vygooglil, že to má být jinak. Jo, to já taky tak nedělám prostě, jenom jako se zeptat, prostě poradit se. Hledáš na seznamu, jo. Ale zkus, jo, na Binku. Promiň, že jde to zkusit. ne, dobrý. Dobře, ne, všechno, já jsem se do trochu rozvášnil asi tak. Ne, to bylo jako skvělý, ne? Já si to myslím to samý. Akorát, že já jsem k tomuhle postupu došel úplně z jiného směru. My jsme měli francouzského buldočka. A to bylo stejný s veterinářema. Že prostě každý ti řekl něco jiného. Ve finále jsme skončili teda u docela dobrýho veterináře. A než jsme k němu došli, tak prostě šel ke třem doktorům a každý řekl něco jiného. A u těch doktorů je to samý. Já jsem to říkal v minulém díle s tou mojí kyčlí, s tříslem, kde prostě tři doktoři řekli každý něco úplně jiného a z toho jeden z nich řekl dvakrát věc, která si úplně protiřečila. No. A pak jako si vyber. No. Jo, jako není to lehký, no. Ale třeba vždycky asi myslet i na to, že já nevím, jako nedat asi, nenechat se třeba jedním doktorem úplně jako hned na první po první návštěvě se nechat buď jako rozhodit, nebo jako brát to jako, že to je fakt, jo? Protože ten doktor se taky může mýlit, anebo má pravdu, nakonec třeba k tomu můžem dospět, jo? Že měl pravdu, ale jako chci mít tu jistotu, když se jedná třeba o mé zdraví, že jo? Tak je to podle mě asi důležitá věc docela. To je dobrý téma v dnešní době, že jo? Jo, každý doktor říká něco jiné. Přesně tak, no, jasně. Tak, jak ses teda připravoval na UTMB? Počkej, nebavili jsme se o tom náhodou teďka. Já ty říkáš, že to bylo teda dlouhodobý, jo, že to trvalo, že jo, že se každý rok na to jakoby chystal a ono to nebylo. Jasně. A skončili jsme u toho, že loni teda místo toho zbožil B7. No ale letos jsem říkal, že jsem šel vlastně třeba ty závody jako přípravně. Jo, že jsem šel, to byl třeba rozdíl proti minulým letům, kdy jsem jako závody šel všechny naplno. A vlastně čímž zase jako jsem si myslím, že jsem se častokrát jako dostal do zbytečné únavy potom, jo. Hned jsem chtěl přesto trénovat, jo. Myslím, že to bylo kontraproduktivní hodně, no. I když jsem třeba měl nějaký výsledek, ale často jsem byl jako hodně takový vyšťavený, mi přišlo, že potom. Tady je si myslím třeba i důležitý to, že ty za ty 4 roky, co ses na to jakoby chystal, furt to nebylo, tak už jen za ty 4 roky si udělal strašný objem, který samozřejmě ten 4. rok se nasčítá. Jasně. A bylo by to rozumím. Jiný, než kdyby ses na to chystal rok. Jo? Určitě, jo. Jako to rozhodně, jakože já si myslím totiž, ono paradoxně jsem letos přes to všechno se cítil před tím UTMB nejlíp, prostě v nejlepší kondici, v jaké jsem kdy byl. Jo? Ale i jako psychicky jsem byl strašně v pohodě. Což je takový jako paradox, že vlastně ten rok začal tak, že jsem byl úplně v prdeli a strašně jsem se litoval zase, jo, že ježiš, teďka musím skončit už s tím běháním prostě a budu už jenom jezdit na kole, což jako zase mám rád kolo, ale prostě není to stejný. Tak jo, i na kole se dá jít 2 dny. Dá se, jasně, ne. Ale jako, jo, jako mrzelo mě, že vlastně po tom všem, co jsem tomu dal, to má skončit jako takhle, jo, že prostě vlastně ani ten můj velký cíl, že nakonec to UTMB se tak dlouho odkládalo, že vlastně nakonec se k němu ani nedopracuju, jo, že ho zruším, protože nakonec vlastně mě to nedovolí zdraví třeba. A tak začal ten rok a vlastně postupem času jsem, jako jak jsem získával tu větší jistotu, prostě, že to půjde nějak, tak jsem vlastně došel k tomu, že jako, jak se blížilo to UTMB, tak jsem prostě věděl, že na to mám a že tam jdu jako připravený nejlíp, jak jsem mohl. Už znáš i to tělo, že jo? Víš, jako jo, na co reaguje. Přesně tak. Jo. Cítil jsem se prostě dobře. Mm-hmm. A já nevím, jestli chceš znát třeba jako konkrétně, co jsem dělal, nebo
Nějaký tréninky? Ale tak jako třeba by mě zajímal ten letošní rok z nějakého pohledu těch nějakých cyklů, jako do kdy jsi třeba běhal nějaký objemy pomalu, kdy jsi tam začal dělat nějakou rychlost, kdy jsi začal nějaký kopce, to si myslím, že je docela zajímavý. Já myslím si, že obecně to bylo tak, že jsem vlastně... Kdy to začalo vlastně ten cyklus celý? Jo, ten cyklus začal v podstatě od nového roku. Jako, a byly to, řekl bych, dva takové cykly vlastně, kdy se prošlo takovým jako nějakým výběrem těch různých, jakože se trénoval třeba objem, jo, více taková obecná vytrvalost, pak se trénoval více intervalový trénink, a nebo jako více třeba rychlost a nějaká výbušnost, a jo, jako všechno možný. I třeba síla, jo, že byly cykly, nebo byly jako určité chvíle, kdy jsem více třeba posiloval. A můžeš říct od kdy do kdy třeba, Ivoko? O tom jde, protože oni, podle mě lidi, podle toho, co mi třeba píšou, tak oni vědějí, že by měli běhat nějaký intervaly. Oni vědějí, že by měli chodit nějaký kopce, vědějí, že by měli dělat nějaký objem. Ale nikdo neví prostě kdy. No dobře, tak já to řeknu, já teďka neřeknu úplně přesně, jak jsem to měl, protože bych se musel podívat do nějakého kalendáře. Se mi úplně nechce teďka. ne, můžem se pak podívat klidně. Ale jestli to chceš fakt znát přesně. Ale obecně to je tak, že jak já teďka trénuju, tak vlastně je to tak, že vlastně to nejvíc, ta nejvíc specifická část toho tréninku je nejblíž tomu závodu. To znamená, že jako ty nejdelší běhy a takové horské běhy, jo, nejdelší a třeba dva po sobě, jo, takové ty víkendové prostě dlouhé běhy dva po sobě v horách nejlépe, jo, co nejvíc jako se to připodobní ten trénink tomu závodu, v podstatě, že už si zkoušíš výbavu, jídlo, pití, prostě tempo třeba, jakým poběžíš a tak, tak to je nejblíž tomu závodu. Jo, předtím, než začneš snižovat potom ten objem, pak se to trošičku ještě ten tapering, kdy jak ubíráš, jo, tak tam, ale pořád jako se už snažíš zachovat víceméně tu specificitu toho tréninku. A vlastně předtím, že jo, je nějaký, určitě nějaká fáze, kdy třeba trénuješ hodně rychlost. To je zajímavý, že jsi to vzal pospátku. Ano, protože já si myslím, že to tak je, jak aspoň teda z mého pohledu to tak dává smysl, protože ty vlastně opravdu chceš jako se nejvíce, ty vlastně máš na začátku té fáze tréninkové, si třeba můžeš fakt dovolit, jo, i když jsi horský běžec, tak je podle mě dobrý trénovat třeba rychlost na rovince. Jo, a jako můžeš prostě si dovolit třeba, nevím, trénovat rychlou desítku, zkusit si to nějak zaběhnout. A za kolik máš desítku? Nevím, popravdě nevím. V tréninku, ach, já nevím, 35 asi, jako nic extra. Ale v tréninku někdy. Ani nevím, jestli to bylo přesně změřené. Ty jsi někdo četl, že světový rekord na desítku s kočárkem je 31-35 asi, nebo tak. Jen tak mimochodem. A bylo v tom dítě? V tom jo, bylo. To mě teď hrozně zajímá, tyhle ty jako časy. Dobrý, promiň. Mě to taky zajímá, jak to vypadá, jo. To dítě muselo si to hodně užít. Já ti pak pošlu odkaz. Já toho borce sleduju na Instači a je to hustý. Má desítku za 31-30 něco. Půlmaraton má, myslím, že 1-11 a maraton má 2-31 nebo tak. S kočárkem. S kočárkem, dítě, jo, dobrý, no. To bych se bál v tom kočárku sedět, protože to musí být rychlost. To dítě musí, 31 minut. To dítě musí mít normální motorkářskou helmu, ne? Brýle. Proti muchám. Jo. No. Dobře, takže rychlost na rovině. Jasně, no nebo jo, takhle. A jakože ty méně specifické, prostě ten horský běh, pro ten horský ultramaraton je nejméně specifická třeba rychlost na rovině v podstatě. I když je to důležité, určitě si myslím, že i tak je to důležité, to udržovat i během roku. Ale už pak můžeš, čím více blížíš tomu závodu, tak těhle třeba rychlostí na rovince můžeš jakoby ubírat, že jo? Už si to tam třeba dáš jenom tak, jsem tam, abys protočil nohy trochu. Ale už vlastně se více začínáš jakoby blížit tomu, co chceš. To stejné třeba nějaké, jako, nějaké intervaly, že můžeš začít jako třeba nějaké kopečky a začneš třeba nějakýma jako kratšíma kopečkama na efektivitu toho běhu, že se snažíš jako, jo, nějak držet nějakou formu a prostě nějak se snažit jako běžet správně technicky a tak. Třeba kratoučké. A jak se zase blížíš jako více k tomu závodu, nebo máš nějakou už potom víc fázi, která je blíž tomu závodu, tak už to třeba prodlužeš, dáváš si už nějaké třeba 3-minutové prostě intervaly, a když už to je teda intervalový trénink, jo, nebo nějaké tempa třeba zase od těch rychlejších v vozovkách třeba nějakého půlmaratonského tempa se blížíš s tím blížícím se závodem, třeba přejdeš více do takových třeba maratonského tempa, jo, že, protože potom při tom ultramaratonu poběžíš jako pomaleji, že jo, tak
zase jakoby dává smysl z mého pohledu taky. I tak, jak to třeba dělá můj trenér v podstatě, takže vlastně jo, že se specificky prostě přibližuješ k tomu, jak se přibližuješ k tomu závodu, tak se víc snažíš jakoby i tempa, i terén a všechno uspůsobit, aby to připomínalo ten závod. Mm-hmm. Ale ve Wilsoně jako. Třeba, no. Jako jasně, ale tak bereš... Jo, to byl vtip. Ne, jako já chápu, že to je vtip, a na druhou stranu, jako stejně nakonec nejdůležitější ze všeho tréninku je podle mě pravidelnost. Hmm. A myslím si, že jo, jako nevím, horský běžec může trénovat prostě v centru města a být jako jeden z nejlepších prostě na světě, třeba Jirka Čípa, že jo? Nebo netrénuje úplně v centru města, ale prostě kolem, na kopečkách kolem Brna. A pak je třetí na CCC, že jo? Na horském závodě, kde porazí borci, kteří žijou třeba v horách. Prostě, jo? Takže si myslím, že ta specificita tam má svou roli a určitě je to důležitý, ale podle mě nakonec je nejdůležitější jako trénovat pravidelně, věnovat se tomu, dát tomu nějakou logiku, jo? Zase projít, jako trénovat nebo pracovat na různých jako aspektech toho běhání, jo? A svojí fyzičky. A pak máš šanci, jako, i když budeš běhat ve Wilsoně nějakou a nebudeš jako buší nějaké dlouhé výběhy a seběhy. Jo? Že... Posiluješ? Jo. To byl chyták teďka. A pro ty, co se nedívají na YouTube, tak Zenda má postavu takového jako boxera nějaké nižší střední váhy. Je na zachle jako prase. Jako. Má to být lichotka. To, co máš, že? Má to být lichotka? Jak chceš. Ty, co se báš, řekneš, že neposiluješ, tak to by mě vyděsilo. Ne, právě že, ale paradoxně, jako, že nejvíc jsem začal posilovat až zase, protože teď jsem... jako loňské nebo minulé roky jsem moc jako neposiloval. A teď až vlastně s tím, jak jsem se snažil jako spravit si to, nějak tu nohu, tak jsem se zase jakoby k tomu více vrátil. Jakože samozřejmě jsem se nejvíc soustředil na nohy, jo, ale jakoby celkově jsem se snažil i hodně jako... Nevypadáš, že jsi ty činky podával rukama teda? S nima pak cvičil ty nohy. Pojďme dál. Teď už mi uvedl rozpaku. Ty mazec, no. Dobře. Teď jsem chtěl ještě něco vtipného říct, ale... No, já myslím, to, že stačí. Taky jsem na to zapomněl. A třeba si vzpomeneš ještě. Zajímalo by mě, ty používáš MySasy. Mm-hmm. A co ti hlasilo MySasy před tím, když ses jako cítil dobře? No... Třeba v tom Kanadě nebo tak. Jako... Chci slyšet hodnotu a... A jestli jsi talent nebo hrozba, samozřejmě. Ne, já si myslím, že jsem takový ten klasik hodně, no. Jo? Mm. Jako, nevíš to z hlavy, kolik tam máš? Teď úplně nevím. Ono se to jako i během roku docela mění. A funkční věk, jaký to máš? Jo, tak... 12 nebo? Ne. Já právě jakože jsem se dostal do takové té fáze, že jsem byl jako talent. Mhm. Ale netrávím tam úplně moc času. Jako často jsem fakt spíš jako, že se to u mě tak hodně skáče, jako, že jsem fakt často klasik. Nebo... A kde býváš, jako, že vpravo nahoře v tom grafu nebo vpravo dole? Nebo... No, vpravo nahoře a vpravo dole se mi to tak často jako, uh-huh. nějak skáče. Jo, uh-huh. Že asi nejlepší jako výsledek, já nevím, jsem kolik, 135 nebo 140. Uh-huh. Jako, já není to tak, že bych... Já jako, hlavně si nemyslím, že jsem jako talent, takže kdyby mi to tam vycházelo, tak by to asi úplně neodpovídalo tomu, co jako té realitě. Ale takhle si myslím, že to tak jako nějak odpovídá, že většinou jako se, tak, jak se cítím často, nebo po nějakých dalších jako, těžších trénincích, tak mě to skočí doprava dolů třeba. Mm-hmm. Nebo když jsem nějaký, nevím, hodně špatný, tak je to někdy i vlevo dole výjimečně. No, mm-hmm. Ale jinak... Jo, mám takový ten klasický profil nějaký. Jako, že... Mě tam skočilo jednou, když jsem měl nějakou chřipku dolevo. Jo, to mě taky. No, to jako fakt jako je vidět. A skočilo mi to tam třeba den a půl dopředu, než vůbec se začalo něco dít. Tak jsem viděl, že... Nejdřív to vylítlo strašně nahoru, protože podle mě ten organismus cítil, že něco bude jak zabral. Nepovedlo se, tak to šlo doleva dolů a bylo jasný, že se něco děje. Jo, to říkali vlastně i na jedné prezentaci MySasy, co jsem byl... že před nemocí často právě ti na, jako z ničeho nic vyskočí jako nějaký super výsledek. Že to může, že když je to podezřelé, jako že se necí, jako že si říkáš, že to tam nemá co dělat, takže to často jako může být znak toho, že se ti blíží nějaká jako nemoc, že ti ten organismus se snaží nabudit a aby jako s tím mohl bojovat a pak už
To. Pak už se vezeš doleva dolů. Pak ještě si řekneš, jo, super, dneska tomu naložím prostě. Ale pak to tě může asi... A měříš se každý den? Nebo... Hele, měřil jsem se každý den teďka jako párkrát do týdne. Ne úplně každý den se neměřím teďka. Mm-hmm. Ale jako já určitě jako pro nějakou kontrolu a nějak... abych si tak nějak synchronizoval ten svůj pocit s tím jako asi reálným stavem, tak... Aby si to potvrdil. Jo, abych si utvrdil, jak mám geniální, jak znám svoje tělo geniálně, vlastně, dokonale. Jo, takže tak asi. Aha. OK. Takže mimo UTMB zběžel tu Kanazej, pak zběžel ten Lysehorský ultratrail, nebo předtím vlastně. Mhm. A ještě něco? Teď přemýšlím, jestli jsem šel ještě něco. A nejsem si úplně jistý právě. Ano to, tento rok byl takový jako z tohohle pohledu slabší docela, no. Ale teďka přemýšlím, jestli jsem šel ještě něco, ale nedokážu si teďka vzpomenout, takže asi žádný extra silný zážitek jsem neměl, no. Nebo to. Extra silný. OK. Takže asi půjdeme teda na to UTMB. Vy jste tam jeli nějak dřív teda kvůli nějaké aklimatizaci, nebo jel předtím ještě někam, jako kvůli nějaké aklimatizaci? Ne. Pro mě vlastně, já jsem si tak nějak snažil jako dostat do hor, nejčastěji do Beskyd, když jsem měl šanci. Právě do toho Kanazej, že jo, tam taky jsem jako byl prostě rád, že jsem v horách, v kopcích, vyzkoušel jsem si, jak se budu cítit asi a podobně. A projel jsi tam na elektrokole? Projel jsem se na... ne. Na silnici jsem se projel. Ne, myslím, že jsi elektrokolo. Ne, to měla Maruška. Aha. Maruška měla a my s Martě jsem se projeli. A se sekala tě? No, myslím si, že jsem se sekal všechny a to. Fakt? Ano, kdyby asi chtěla, tak jo, asi jo. Tak vy jste jeli na to, ne? Na Paso Sela jste jeli? Mm-hmm. A tam jako může být elektrokolo výhodou? Jo, jako asi. Výraznou? Asi kdyby chtěla, tak jo. Ale myslím si, že ještě jedno to, ještě jeden výšlap a došla bych baterka, takže. Tam. A na to se historie neptá, nedošla, takže... Jo. OK. Takže druhou otázku jsi mě přeskočil, dobře. A co, jaká byla otázka? První byla, jestli jsi ještě něco běžel mimo UTMB, takže jo. To skoro nic. A jestli jsi se nějak chystal na tu aklimatizaci někde vysoko, ne. Jako... A nebo když jste tam teda jeli, jako, jste tam jeli, vy jste tam jeli nějak vodu dřív do toho Šamoru. Jo. Tak počkej, tak jenom aklimatizaci jsem neřešil, popravdě. Jako aklimatizaci na prostředí, v jakém budem, proto jsme tam jeli o dva týdny před závodem. Což bylo poprvé v životě, kdy jsem vlastně byl tak dlouho před závodem na místě, kde ten závod... A bydleli jste vysoko někde? Ne, bydleli jsme v Lezuš, což je vlastně vesnička vedle kousek od Šamony, přes kterou se taky běží ten závod. A tak já nevím, jaké to je na mořské výšce teďka, ale je to normálně, prostě tak jak Šamoný prostě. No a nad námi, že všude je ten Mont Blanc, ale už jsme si to jako, že procházeli, já jsem tam měl ještě nějaké výběhy, kdy jsem si právě ošahal ten terén trochu, v jakém poběžíme. A na nějaké části trasy jsem se dostal takhle. No a jinak to byla spíš fakt jako dovolená, jakože já už jsem neměl v plánu extra moc trénovat. A chtěl jsem si fakt odpočnout hlavně od práce, nebo abych jako nemusel řešit jiné věci, tak jsem tam chtěl být dva týdny předem. A proto jsme tam vlastně jeli tak brzy, no. To byl ten hlavní cíl. Ale třeba na nadmořskou výšku jsem vůbec neřešil, protože UTMB je nějakých 2600, myslím, maximálně. A nestrávíš tam zase jako tolik času, takže jsem nemyslím si, že by to mělo nějaký extra... Jako asi by mělo efekt, kdybych jako dlouhodobě žil v nějaké vysoké nadmořské výšce, tak by to možná mělo nějaký smysl, ale abych se tak nějak aklimatizoval, asi myslím, že je to taky navíc docela, než to není tak úplně jednoduché to udělat správně, jo, a každý na to reaguje jinak, takže to bych si myslím, že možná i riskoval, že třeba si to akorát možná zhorším ještě, jo, že organismus se může jako vzbouřit, co jsem jako slyšel o tom nějaké podcasty taky. Že to není tak jednoduché, jak se kdysi třeba předpokládalo, že na všechny to působí stejně, všichni postoupí stejný protokol, jo, budou trénovat v nějaké vysoké nadmořské výšce a pak všichni přijedou a budou překonávat jako rekordy. Že to tak úplně nefunguje a že to někomu právě může naopak ublížit, jo, třeba. Tak. Ale nevím, já jsem neměl nikdy problém s nadmořskou výškou, zase jsem jako nebyl často v nějaké extra vysoké, jestli jsem byl ve 4000 nejvíc nebo pod 4000 lehce. Kde? Ne, tak to jsem byl pod 3000 na
Na Boes byl, ne? No, tam taky. A tam míň, ne? Tam to má. 305. No, no. Něco takového. A ještě na Pico de Teide, jak se jmenuje, Pico de Teide? Na Kanárech. Ano. Uh-huh. Tak tam, uh-huh. Ale tam už jsem trošku cítil tu výšku. Uh-huh. A tam už se blížíš k těm 4000, tak to už je něco jiného. A 2600 mi přijde, že to nemusíš řešit, když tam nebudeš jako... Tak na druhou stranu běžíš to strašně dlouho a dostáváš se tam jako několikrát, že jo? No, jako jo, jenomže tam strávíš zase málo času, hned spadneš dolů a jako... Jo, že, takže ne, nebylo to pro mě asi tak zásadní, abych to řešil. Dobrý, OK. Přejdeme teda na tu část, co tomu teda vlastně předcházelo, tomu závodu, nebo jak bych to řekl. Vy jste tam teda byli 14 dní dopředu. Byli jste tam s Ondrou Tabarkou a Maruška tam byla. Já s Maruškou a s Ondrou Tabarkou, vlastně Ondra se přihlásil na závod TDS, což je závod, který je v rámci toho celého UTMB týdne, nebo toho, nevím, festivalu, nebo jak to nazývat, prostě té oslavy toho pohybu. Oslavy pohybu. A běhu. A to je nějakých 140 kiláků, ne? Jo, je to 140 kiláků, paradoxně technicky těžší závod, že tam jsou jiné úseky, nebo byly tam technicky těžší úseky, takže slyšel jsem i názory, že je to pěknější nebo zajímavější trasa než UTMB, jo? Že UTMB je hodně, jako je náročné, ale víceméně se běží pořád po nějakých stezkách, jo? Není tam nic, jako že bys šel někam na nějaký volný terén nebo něco, nebo nějaké těžké úseky tam nejsou vyloženě, jo? Technicky těžké. A naopak to TDS je docela těžký a Ondra se na to přihlásil. On kdysi už vlastně chtěl běžet, nebo jednou se přihlásil na UTMB, ale oni ho vylosovali na poprvé, ale nejel tam, protože myslím si, že to bylo kvůli tomu, že tehdy nevylosovali mě a on tam nechtěl jít sám, nebo prostě to, tak to nějak nechal být a nejel tam. No a tak teďka vlastně byla možnost, asi i kvůli covidu bylo jednodušší se přihlásit, že tam z některých zemí moc lidí třeba nechtělo cestovat, tak vlastně byly volné místa na TDS, na CCC, myslím, se dalo jako bez problému dostat loni, nebo letos teda tak. Ale už to vlastně bylo loni, jakoby, nebo ano, na začátku roku se tam nějak muselo přihlásit, myslím, nebo tak. No a Ondra vlastně dokonce, oni mu to dokonce, myslím, nabídli pořadatelé, protože oni mu vlastně po losování toho, jestli, on se přihlásil na UTMB a oni ho letos nevylosovali, ale nabídli mu, že může běžet TDS, protože tam jsou volné místa. On se na to přihlásil kvůli tomu vlastně. A pak jsme se vlastně domluvili, že spolu pojedeme, on věděl, že tam jedeme my, tak s tím počítal, že vlastně pojede s námi, nebo jsme se jako, že tak nějak vždycky počítali s tím, že byl s náma. Takže jsme se pak domluvili na ubytování, na cestu, jo, všechno jako dohromady. OK. A můžeme teda říct, jak se to stalo, nebo jak tomu došlo, nebo... No tak, prostě, jasně. Já si pamatuju, že mě zbudil nějaká zpráva, už nevím od koho, jako, že co se stalo. A na webu, že visel vykřičník prostě. Jo. No já bych řekl ještě takhle, prostě asi je důležité zmínit to, že Ondra, kdo ho neznal, takže Ondra jako, že rád běhal, byl prostě součást tady té komunity a jako hlavně to byl skvělý kamarád, kterého jsem vlastně poznal někdy na začátku, když jsem začal běhat, nevím, před 5 lety možná. Takže jsme se znali hrozně dlouho, potkávali jsme se na závodech, chodili jsme spolu trénovat a jako byli jsme fakt dobří kamarádi. A Ondra byl navíc skvělý člověk, který prostě, no, říkám, měl rád hory, byl strašně skromný člověk, jako všichni, kdo ho znali, to se ani nedá úplně popsat slovy, jakoby, v čem byl jako jiný než ostatní, ale prostě byl jiný než ostatní a byl to strašně dobrý člověk. A proto vlastně možná jako jsme i k sobě měli jako, že tak jako hodně blízko, že jsme si hodně rozuměli. A tak tím jsem chtěl jenom jakoby uvést, kdo vlastně Ondra byl a proč jako třeba ta událost je pro mě jako docela jako náročná na vstřebání. A vlastně, co se stalo, no tak my jsme vlastně, já asi nejdříve to řeknu, nebo takhle, dobře, stalo se to, že vlastně Ondra při závodě TDS spadl prostě ze skály a umřel. No a vlastně to je asi ta zjednodušená, nebo v rychlosti řečená ta událost, aby to asi tady nějak nevyselo ve vzduchu zbytečně.
A vlastně, jak se to stalo? No tak z mého pohledu to bylo tak, že vlastně Ondra tam byl s náma, prostě trávili jsme spolu dovolenou v podstatě a závod TD se běžel myslím ve středu, takže Ondra navíc se vybíhal z Kormajeru, myslím. Nebo a to se startovalo večer? Ne, právě, že se to startovalo někdy popolední. Mm-hmm. To znamená, on někdy kolem poledne prostě měl jít na autobus, kterého vlastně projeli tím tunelem pod Mont Blancem do Kormajeru, myslím, a jo, z Kormajeru se startovalo. A on vlastně to, takže vlastně my jsme se normálně jako rozloučili, bavili jsme se, připravovali jsme se, že vlastně druhý den ho budeme vítat v cíli, že jo. A ještě tak já jsem ještě ho vlastně vyfotil, než odcházel. Říkal jsem mu, že už ho na Instagramu vidělo 400 lidí a on říkal, jo, že to je super, že bude slavný nebo něco takového. Což je takové jako strašně mrazivé, když jsem si to pak zpětně jako vzpomněl. No a vlastně odjel. A ještě než odjel, vlastně tak jen tak mimochodem řekl Marušce, že ji nechal napsat jako svůj emergency kontakt, jako pro případ, že by se něco stalo, tak vždycky je třeba uvést nějakého člověka, kterému budou pořadatelé volat, aby ho mohl, jo, aby věděl, aby ho informovali, co se stalo. No, Ondra odjel, říkal, jsme sledovali vlastně na tom, vlastně jsme sledovali online jako výsledky, jak se mu to dá, tak myslím, že se držel někde do 50 nebo prostě nějak tak. Byli tam další běžci z Česka, třeba Dominik Skokan, jo, takže jsme sledovali jeho. A nějak... a ten šel taky TDS? Ano. Myslím, že se... Ne, ne, oni běželi stejně závod. No, a pak jsme šli vlastně spát, protože byla noc, já jsem se ještě nějak četl před spaním. Nevím, usnul jsem vlastně, začal jsem spát docela pozdě, protože jsme byli na dovolené, museli jsme stávat, tak jsem si četl, nevím, do půl noci snad, nebo do půl jedné až. A jako zrovna jsem zavřel oči, tak během chvilky zvonil Marušce telefon, jo, tak to zvedla. Nejdříve chvilku trvalo, než jsme jako, než asi si uvědomila, co jako jí říkají, tak to dala na hlasití odposlech. A tam Boris říkal, že jako to, že jestli jsme jako rodina, nebo jestli rodina od Ondry a tak, a že potřebují rodinu a vlastně, že se něco stalo, že, protože my jsme se ptali, co se děje, jako, že proč nám, a proč potřebují rodinu, prostě, tak říkali, no, že prostě měl nehodu a pak řekl, ale ještě nemůžu říct, že je mrtvý. Tak jsem říkal, dobrý, tak to jako je zvláštně řečené, jako, jo, že se něco stalo, tak říkám, tak asi jako nějaká jazyková bariéra, Francouz, prostě musí mluvit anglicky, tak prostě neví, jak to asi prostě říct, jo. Ale už jsem byl trošku nervózní, protože to samozřejmě jsem úplně nečekal, tak jsme se, Boris říkal, že jsme říkali, že nejsme rodina a oni teda řekli, že potřebují, aby jsme dojeli do Chamonix, tak pro nás poslali auto, jo, tam autem to bylo, já nevím, prostě 5 minut nebo 10 minut cesty, takže pro nás poslali auto, za chvilku přijelo auto, bylo, já nevím, jestli jsem řekl možná půl druhé nebo 2 hodiny, jo, jakože chvilku po tom, co jsme šli spát, nebo já teda. A vlastně tak nás zavezli do Chamonix, nikdo nám nic neřekl. Přijeli jsme do Chamonix, kde vlastně jsme viděli, tam se začali jako ti pořadatelé, organizátoři tak nějak jako shromažďovat. Šla tam Catherine Poletti, což je vlastně zakladatelka UTMB se svým manželem, že jo. Ta si utírala slzy, tak jsem říkal, dobrý, tak jako asi sere, že prostě tady bude mít špatné PR, že jo, protože že se tady nějaká nehoda a tak. Ale byl jsem z toho, nikdo nám jako do té doby nic neřekl, prostě říkal, nehoda, oni vám všechno vysvětlí v tom. Tam šli jsme do nového sídla UTMB, prostě úplně nové, jako krásné sídlo, že jo, tam ti organizátoři počítačů řešili ty své problémy a věci, co musí řešit. A my jsme šli do nějaké kanceláře, kde za náma přišel Patrik, se jmenoval Patrik Brass, myslím, což je nějaký, on je šéf, myslím, že od založení UTMB, nebo od nějakého, snad 16 let, myslím, říkal, nebo tak, že dělá vlastně šéfa medického týmu celého, jako všech těch mediků a všech lidí, co tam jako dávají pozor, jak i zachranáři asi, že on jako dělá, prostě nějaký doktor, ale jako dělá i tohle, že vlastně tomu šéfuje celému tomu jako nějakému týmu těch lidí, co se starají, je tady o to, o bezpečí na té trati a tak. A ten nám prostě řekl, jako co se stalo, že spadl se velké výšky, řekl, že ho oživujou stále. Takže říkal, dokud jako ho oživujou, tak nemůžeme říct, že je mrtvý. Což už jako jsem jako cítil, že asi to není úplně v pohodě. Říkal, jako letí tam ještě vrtulník s nějakými dalšími záchranáři a podobně.
No a jako on jako profesionál prostě nám to všechno tak jako říkal a říkal, no my potřebujeme, abyste sehnali rodinu, protože jo, potřebujeme nějak, udělat nějaká rozhodnutí a podobně. A já prostě jsem nemohl najít žádný kontakt, nikoho, volal jsem kamarádům, všichni samozřejmě spali nebo tak, jo. Kdo jsem si myslel, že by mohl mít kontakt. Zkoušel jsem přes Facebook, pak už jsem jenom jako scrolloval telefonem a vůbec nevěděl, co mám dělat. A vlastně potom po nějaké době, jo, Maruška taky tam byla, prostě pomáhala, snažila se komunikovat všechno. A někoho schánět, že prostě snažili jsme se zjistit, jako jak se dostat aspoň k jeho bráchovi. Já jsem prostě myslel, že mám na některé lidi kontakty a protože jsem měl nový telefon, tak jsem tam vlastně nic neměl v tom, nebo jsem nemohl najít, já nevím. No a vlastně mezi tím prostě přišel za chvilku ten Patrik a říká, no teď už ho neuživou, už je mrtvý prostě. Jo, tak v ten moment jako to bylo takový jako docela blbá situace. To jsem nevěděl, co mám dělat, no, úplně. No. A to bylo kolik hodin teda? Já nevím, my jsme tam byli, oni ho snad, nevím, mohlo být půl třetí, tři, já nevím přesně, teďka už. A asi ten čas by se jako dal nějak to, ale to asi není ani... A co se teda jako stalo, on zakupl nebo ne, prostě to, tam to byl? To já nevím. Nevíš ne, ne, ne. Popravě tuhle informaci nemám, nevím, jestli někdo má. Oni samozřejmě to vyšetřovali, policie to vyšetřovala jako normálně to. Velkou, že normálně událost jako nějakou, jestli se kdo v tom, prostě musela to vyšetřovat policie, tak asi bych to uzavřel, takže vlastně to bylo, nám nic neřekli, my jsme nic nevěděli, my jsme vlastně museli, ještě tam byla taková věc vlastně, že jsme s ambasádou komunikovali, protože jsme potřebovali taky se dostat, no jsme to chtěli vlastně jeho rodině, jsme to museli oznámit aspoň, tak jsme se snažili, tak jako nějak, ať tam pošlou policii. Policie tam sice asi nějak dorazila, ale řekli jenom, že se stala nehoda, neřekli jim vlastně, co se stalo. Takže jako nakonec jsem se dostal, mě volal jeho brácha, já jsem jako vlastně to musel říct, do toho mi začali volat všichni kamarádi postupně, že jo, kterým jsem se snažil dovolat. Tak jsem to vlastně musel fakt všem říkat pořád dokola. Takže to bylo dost jako brutální. No, nevím, Ondra, jako nevím, co dělal, prostě, já možná, že se to ví, nevím, jestli jako je nějaký oficiální závěr, nebo jestli se to bere prostě jako nahoda. A... Já vím, že tam někde komunikovali, že je namrzlo, že je namraza, jako, ale to jsou takové jako spekulace, samozřejmě. Byl tam těžký úsek, kde měli se držet lana, měli zakázáno mít v ruce hulky, museli prostě se držet lana, jít podle lana. Nevím, Dominik Skokan tam byl, řekl, byl to hnusný úsek, ale měli to nasvícené, prostě mělo tam jako nemělo se tam nic takového stát, jakože když jdeš normálně v horách, tak máš úseky, kde se držíš řetězů, lana, že jo, tak no, a jako nic, jako... A tak vždy, jako dost často to je prostě, když někde na hraně, no, kde... No, kde jsi bezpečný, protože se držíš a tak dál, ale může se stát jasně, jako spousta ale věcí. Ale prostě důležité je taky říct, že Ondra zase nebyl úplně začátečník, hlavně nebyl žádný magor, co by tam si něco dokazoval, že jo. A já prostě nevím, buď musel mít nějaký jako zdravotní problém, nebo si myslím, že fakt mohl zakopnout, nebo jako mohlo se stát cokoliv. Někdo to možná ví, někdo to, možná, že už je nějaký závěr, vyšetřování. Já nechci úplně spekulovat, tak prostě oni prostě říkali, byla to nehoda, že jo. Prostě nehody se v horách stávají vlastně. Tak to je? Je to tak, ale prostě se to stalo. OK. Takže ty jsi tam pak strašným způsobem hrábnul, co jsem tak jako sledoval a komunikoval s tebou. Ano. To teda, ano, to teda musím smeknout, protože to bylo hustý. A... Tak jako já, že i Maruška, bylo to pro nás těžký. Já prostě, hned jak jsme vlastně, oni nás pak zavezli zpátky, tak já jsem si prostě šel ožrat, nebo jako, dal jsem si nějak, jako, no tak celou dobu jsem tam vlastně nevypil, měl jsem možná nějaké jedno pivo, jsem tam k nějaké pici a tady tu ráno my jsme přijeli, já nevím, v 5 ráno možná zpátky na byt, tak jsem si, nevím, vypil 3 piva, 4 možná jako panáka jsem si dal, což mě dost jako rozlámalo po celé noci a potom, že jsem jako... A ty jsi pak musel fungovat, ne, celý den? Jo, já jsem přesně, já jsem jako, že tam stál venku, nějak jsem tam prostě si povídal prostě s Ondrou jako nějak, nebo jsem, jo, jsem stál na balkoně, díval jsem se na Mont Blanc a prostě nějak jsem to tam takhle se snažil jako vstřebat a pak jsem si šel lehnout. No a vlastně, já nevím, jsem spal možná hodinu,
kdy začali mě právě volat všichni kamarádi a všechno, co se začalo mi psát, zvonit telefon pořád a všichni chtěli vědět, co se stalo a o koho jde a takové věci. Proč jsem jim volal třeba v noci a podobně. Teďka jsme to museli všechno začít řešit. Ale takže jsem tu noc spal, já nevím, hodinu fakt asi. A do toho jsem, že byl na kocovinu jako blázen potom. Protože to... Hele, dobře, přejdeme k tvému závodu. Nebo jestli ještě chceš něco říct? Ne, tak nemusím, jako... Protože si myslím, že to byl obrovský příběh, který samozřejmě teda začal jako dost špatnou událostí. Ale v tu chvíli, kdy já jsem se to dozvěděl a tak dál, a psali jsme si spolu, že jo, tak jsem prostě viděl, nebo bylo mi jasný, co ty tam musíš zažívat. A jako strašně jsem si přál, abys to běžel. Já jsem se bál, že mi napíšeš, že na to kašleš a že to nepůjdeš. Jo. A nechtěl jsem ti napsat, že to musíš běžet, ale pořád jsem, jako celý den jsem přemýšlel, jak se tě na to zeptat. Až jsem se pak zeptal a ty jsi mě napsal, že jsi rozhodnutý, že to poběžíš a to jsem teda jako nadskočil metr vysoko. Já jako musím říct, jako, že popravdě já jsem to asi zaprvé musel běžet, protože, nebo takhle, jediný důvod, proč jsem o tom pochyboval, jestli to mám běžet, bylo, že mi přišlo, že jsem nevěděl, jestli to jako je z morálního pohledu jako správně, abych běžel. Jo? Jestli prostě zaprvé jsem věděl, že u mě budou mít strach jako rodina, jo? Že, protože těžké je pak vysvětlovat, že UTMB jde po jiné trase, že tam vůbec jako takové úseky nejsou a podobně. To nikoho úplně nezajímá, že jo. Tak já jsem kvůli tomu jsem jako měl tu pochybnost. Na druhou stranu, ale jako jsem si říkal, tak jako jeli jsme sem a jestli tohle bude konec jako tady té cesty, tak jsme sem jeli úplně zbytečně, jenom aby prostě tady někdo umřel. Jasný. A taky musím jako určitě přiznat, že myslím si, že v tom hrálo roli i to, že jsem asi kdybych jako to neběžel, tak bych si musel dříve začít jako připouštět, co se stalo. Takže pro mě to byl jako vlastně asi i útěk z té reality, protože tím pádem, když jsem si řekl, dobře, poběžím to, tak jsem jako se, že jo, přenesl ten fokus. Se soustředit, že jo, přesně tak. Jako by něco jiného. No. Jasně, no. Řekl jsem si, dobře, tak teďka jako vím, co chci, dobře, posral jsem teďka, jsem jo, tady nespal, bude to stát za hovno, budu prostě úplně... Možná si s tím ale správně předsvakl ten... cirkadiální rytmus, tím, že se zvykal. No, těžko říct, no. Jasně, já ne. Prostě říkám, musel jsem to asi jako jít, abych, bylo těch důvodů asi víc, proč jsem to musel jít. A chtěl jsem zaprvé to ukončit jako i z mého pohledu, že jsem říkal, když odsaď odjedem, prostě, že jsem to ani neskusil, tak jako budu celou dobu na to myslet, že jsme tam vlastně úplně zbytečně. Stalo se tohle a vlastně nemělo to žádný smysl, ta dovolená. Nebo neže žádný smysl, jako asi tam se dají najít jako věci, které, kvůli kterým to mělo smysl i tak, jo. Ale pro mě prostě, že jo, ten cíl cesty byl jasný a já tím pádem jsem se jako docela rychle rozhodnul, že to půjdu. A podle mě si to přáli jako všichni okolo, abys to šel, nebo? Tak já nevím, no, možná jo, no. Mně to přišlo úplně fantastický, já nevím, jestli jsme si volali, nebo jsi mě to říkal, ale přišel jsi jako strašně odhodlaný a... Vůbec si pamatuju, jak jsem fakt jako poskočil. Říkal jsem si, tak to, je to potřeba to dokončit a ty jdeš do toho, no. Jasně. Ona i vlastně Peťka Ševčíková tam byla taky, že jo, která taky řekla, že nepoběží CCC. Ona měla běžet vlastně... Asi sekala to tam, jak... Stejný den jako já, akorát dříve startovala. No a vlastně běžela díky tomu, nebo blbý říct takhle, no prostě, že asi... Měla prostě potom nakonec se rozhodla, že to poběží a vlastně možná měla jako o to silnější jako důvod nebo motivaci a prostě, že ho skončila tam třetí. A jo, kdyby prostě taky, kdyby našla, tak taky vlastně už se nedalo nic jako udělat, jo. My jsme tam byli svým způsobem ještě odříznutí od té reality, protože jsme byli v jiném prostředí, že jo, nebyli jsme doma, kde to všichni řešili už mezi tím samozřejmě. Se vyrojili, že jo, spousta odborníků na běhání na Facebooku a podobně. Jasně. Závod vedoucí přes Nova. Mont Blanc, říkali v televizi. Přesně tak. Takže najednou všichni věděli, že tam prostě my tam riskujeme životy a prostě děláme kraviny, tak se nesmíme divit, že tam budeme umírat, že jo. Přitom Ondrava, tady ta nehoda, byla první smrt na všech závodech v rámci UTMB jako v historii. Jo, jako, takže
asi to není úplně, takže se to děje pravidelně, no. A prostě bohužel se to stalo zrovna Ondrovi, no. A... Takže co tvůj závod? Jo, no, že jo, můj závod, jako... Já, i když jsem byl rozhodnutý, že poběžím, tak ale už jako trošku to ztratilo, protože ten můj původní cíl byl, že tam půjdu, zaběhnu nejlepší český čas, jo, nebo jsem si myslel... Porazím čtveráka a jdu domů. Jasně. Bezkratce. Tomíkovi nedám šanci vůbec. Já jsem se teďka, jestli bude poslouchat, jak se musel zasmát. No, tak já. To myslím, že se zasměje. Protože příští rok dostane na prdlo, že jo. No, a příští rok tam nebudu. Ale bude to, to je fuj. Ne, já už mám, na příští rok už mám jiný program. Dobře. To je moje otázka číslo 7, neříkejte ne, to. Ne, tak ještě chvilka napětí. Nebo to neřekne ne. Vůbec, aby ten čtverák tam taky nejel. Ne, mě to nevadí, jako ne, ale je to pravda, fakt jsem jako tam šel s tím, že to prostě zkusím jako zaběhnout ten nejlepší historický český čas, což ani nebylo tak těžký, nebo ten původní. A kdo byl nejlepší? Myslím, že to byl Peťa Král do té doby, uh-huh. Který měl nějakých po 29 hodin, uh-huh. Jo, což jako jsem si říkal, tak bože, to jako musím dát prostě, pokud ten závod zaběhnu. Ještě jsem se cítil fakt dobře, tak prostě ten, jakože tohle jsem věděl, že dám, pak samozřejmě jsem si říkal, že budou tam další běžci z Česka, které musím porazit, že jo. Takže vlastně to bylo jako taková moje motivace, ta závodní, jo. Jenomže prostě po tom, co se stalo, tak tohle padlo, navíc jo, jsem nespal pořádně, měl jsem jako, řešili jsme jiné věci celou dobu, vlastně volání, různé řešení, i z ambasádu, prostě a s rodinou, jo, a prostě s organizátory. Kteří se k nám mimochodem zachovali velmi hezky, jako já a Marušku, jsme tam pak měli neomezený přístup do jejich nového sídla, bavili jsme se tam s Catherine a Michelem Poletti, byli jsme tam v podstatě jako hosty, jo. Navíc jsem dostal možnost mezi tím ještě, že můžu říct nějaký na úvod něco vzát Ondrovi jako poctu, že jo. I před těmi závody, ještě před tím hlavním závodem, už v těch oni tě hodili do té hlavní vlny pak, že? Já jsem byl v té hlavní vlně i tak. Protože to se startuje po půl hodinách, ne? Protože je tam strašně moc. Já jsem byl v té hlavní vlně původně. Pak mě řekli, že jestli chci mít proslov, že budu se startovat z druhé vlny. Já jsem řekl, to je úplně, na jaké vlny půjdu, tak mám šanci tady něco říct prostě o Ondrovi, tak jako fér, abych to udělal. Konzultoval jsem to s jeho bráchou ještě, jestli to nevadí, poslal jsem jim, co chci říct a takové věci, aby že jsem taky nevěděl, jestli vůbec chtějí, ať o tom mluvíme a podobně. No a takže jsem řešil tohle. Pak, že jo, zase před závodem se to zase změnilo, že řekli, ne, že vlastně není důvod, abych startoval z druhé vlny, když jsem měl startovat v první, tak mě ne, takže jsem, prostě řešil jsem spoustu jiných věcí, než jsem řešit měl. Nebo než bych před závodem chtěl řešit. Což zase teďka zní strašně jako sobecky, jo, nebo možná hloupě vůči Ondrovi prostě. Ale jako spustilo to lavinu takových jako událostí, které prostě úplně to, jak jsem 2 týdny odpočíval na ten závod, nebo necelé 2 týdny, abych prostě se dostal do nejlepší psychické pohody, tak se mi to rozpadlo během prostě 2 dnů, které do toho závodu zbývaly, se mi to úplně rozbilo, nespal jsem, jo, byl jsem, že jo, kocovinu jsem měl prostě a takové věci. A vlastně ještě do toho všeho, abych si jako pořádně postěžoval, když už jsem tady teďka v teráži prostě, tak mě od celou noc před závodem, prostě ze čtvrtku na pátek, šíleně brali křeče do břicha, což se mně jako nestává. A nevím doteď prostě, co to způsobilo. Mm-hmm. A vlastně drželo se mě to celou dobu jako až do závodu. A i během závodu se mě to drželo. A jako svaly nebo? Ne, žaludek jsem jako měl se fakt křeče, jako bolelo mě jako zvláštním způsobem břicho. A takže já jsem ráno byl z toho hrozně nervózní ze všeho, plus jako jsem si říkal, tak ještě mám do toho žaludeční problémy, prostě já nevím, co budu dělat, jestli prostě nebudu moc jíst, jo, nebo si budu zvracet, tak nemám šanci ani to doběhnout, jsem říkal, já prostě, jediný důvod, proč to chci běžet teďka, já bych to ukončil, abych prostě tomu Ondrovi jako vzdal aspoň takhle, jo, aby to mělo smysl, a já nebudu ani schopný to prostě zaběhnout, protože mám prostě tady plno výmluv, proč to můžu vzdát a proč se mám na to vysrat. No a tak jsem si pak řekl, dobře, tak bolí mě břicho, OK, budu to brát jako takový ten, jako, že se oblbnu, prostě řeknu, tak je to teďka ta startovní čára, prostě, tak jinak už to nebude, tak to beru jako součást toho závodu, prostě bude to o něco těžší, no, než jsem si myslel. No a tohle bylo jako nakonec největší vlastně problém, který jsem měl a vlastně v první půlce jsem
Nebo já nevím, tak mám už mluvit teďka o tom závodu? Jo, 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 jasný, jasný. Nebo dobře, já ještě se vrátím ještě k jedné věci, vlastně ke startu závodu, kde jsem měl šanci říct ten proslov. A oni vlastně, ten Patrik, ten šéf těch mediků, nás tam vlastně protlačil, nebo mě tam, přišli jsme tam uličkou, že jo, tou hlavní prostě, kde chodili všechny ty hvězdy běžecké, že jo. A zavolal tam François Den a prostě, ať si se mnou přijde pokecat, prostě, že jsou kámoši, říká, mm-hmm. Tak François tam přišel, on mu to vysvětlil, tak François mě tam něco prostě říkal. A pamatoval říkal, si tě, ne, šéf, ne, to, ne? Ne, to asi těžko. Ale nepamatuje si člověka, který ne, doběh se čtvrtý, jo? To je zajímavé, zajímavý poznatek. On mi říkal, ale to Nic mu říct, já jsem tě sesekal na tom SHP, byl to nejtež. Jsem ho zesekal, že nám dal asi 6 hodin, ty. Ten Patrik říká, tyjo, Francova, to je můj skvělý kámoš, prostě, to je to borec, my spolu normálně se bavíme, chodí k nám na jídlo, tak říká, já ho zavolám, ať přijde. Říká, ne, prostě, já nechci, že jo, už jsem byl tak nervózní, že to prostě. Teďka mu přičel něco tam říkal, teďka tam chodili všechny ty hvězdy, všichni tleskali, no tak se postavila elita a já vlastně řekli, dobře, tak ty teďka budeš mít proslov, tak jsem tam řekl jako něco o tom Androvi, že jo. A pak, že budu startovat s elitou, protože tam vlastně bylo ještě oddělená, já bych startoval v první vlně, ale byla jako oddělená elita od normálních lidí, kteří startovali za něma, jo. Od normálních lidí. Kde byl třeba Tomík Štvrák právě za něma, ale vlastně ta elita byla ještě jako odděleně první. No a já, mě postavili hned po tom proslovu, jsem šel, postavil jsem se tam vedle týma. Jsi vedle Velmzeho nebo ne, někoho? Ne, týma Tolefsona, jo, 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 no, a za mnou stál Ryan Sands a teďka tam jo, byl, to pamatuju, že jo, všichni prostě. Já jsem úplně nadšokoval u televize. Xavier Tevenár a teďka mě všichni začali dávat takové ty fist bumpy, že jo, jakože good job man a prostě jo. Good luck a takové věci. Já úplně, víš co, především jsem byl tak v prdeli, pak jsem si říkal, jsem se tomu musel smát, říkám, tyjo, prostě Ondro, Ondra, kdyby věděl, co způsobil, prostě jsem říkal, jakože jako cítil jsem se i provinile, že vlastně kvůli tomu, co se stalo, já tam teďka mám takové, jako, zažívám vlastně takové chvilky, jakože jsem si to ničím nezasloužil, což mě strašně sralo, já si takové prostě věci někdy. Ale to jsou prostě okolnosti, které neovlivňují. Je to tak, ale víš, jak v ten moment, to bylo tak strašně, jako, strašně moc různých emocí, které se tam mě praly. Že vlastně já jsem si to na jednu stranu užíval a prostě smál jsem se tomu, ale zároveň jsem si cítil, jako, že jsem vůbec nevěděl, jestli jako tam mám být, jo, a cítil jsem si, že tam vůbec nepatřím prostě v ten moment, jo. No a tak pak, že jo, ten start toho závodu, to byl nejúžasnější start, jako, nebo začátek závodu, jaký jsem kdy zažil, ty uličky prostě byly plné, prostě lidi fandili, tleskali si s tebou. Prostě, takže ty jsi běžel s nima vepředu. Úplně jsem vyběhl s nima. Samozřejmě. Já jsem tě totiž po tom startu neviděl, furt jsem samozřejmě koukal, jestli tam. Já jsem běžel s nima prostě. Jestli nastoupíš. Elitou. A to ještě bylo právě vtipný, protože Jim Walmsley, ten jako stál někde kousek dál, takže na tom startu, ale potom my jsme právě už vybíhali z Chamonix a on mě doběh zezadu a tak jako, že mě si se mnou plácnul a říká, have a good race, man. A To je v prdeli, ty vole, tady Jim Walmsley si se mnou, až mě, on mě prostě doběh víc až úplně prostě, já nevím, po 5 minutách, nebo jsme byli z města, že? Prostě. Takže ty jsi běžel před ním. Mně to přišlo, jo, mě to přišlo úplně epické prostě, ten moment, jo. To je jasný. Když se to nezačíš, já už jako každý den a třeba už nikdy, jo, a prostě, což samozřejmě vzhledem k těm umrlo, v tomto jako zažít nechceš, ale prostě, tohle bylo fakt jako krásné, jako ten, ten start, ještě s tím, jo, říkám, cítil jsem se trošku blbě, ale na druhou stranu to bylo úplně ne, jako krásné, jo, jako fakt ten start. A samozřejmě za chvilku pak jsme se potkávali, ještě byl tam ten Titus, že jo, jsme pokecali, byl tam Tomík Štvarák, tak jsme taky spolu ještě kecali, vlastně, než jsme doběhli do Lezuš. Ale jako už tam mě zase docela začali brát křiče do břicha. A já vlastně celou, já až vlastně do Kormajeru, což je tak půlka závodu, nebo já nevím, plus minus, tak jsem trpěl jako strašně moc a já jsem prostě, naštěstí jsem teda mohl jíst, protože to jsem se chtěl zeptat, jo, já jsem naštěstí, takhle, já jsem vždycky, když jsem si dal gel, tak mě to, jako bolelo mi břicho, ale a bylo mě strašně zlé, když jsem šel do kopce, bylo mě hrozně zlé vždycky, ale naštěstí jsem nezvracel, což je jako dobrý, protože jinak bych fakt skončil. Jo. No jasně, protože v sobě neudržíš přesně tím pádem. Přesně tak. A jako bylo to hrozně nepříjemné. Potom, když jsem právě zase zbíhal z kopce, tak jsem měl, tak mě strašně píchalo v boku. A jako já jsem prostě z kopce chodil jako za začátek. Prostě nikdy jsem nic takového nezažil a zrovna jsem si říkal, ty v závodě, kde prostě mě šlo o tolik a kde jsem se, na který jsem se tak připravoval, řeším úplně takové prostě kraviny.
takový školácký věci. No a tak... To se mě vždycky lidi ptají, co neběhají a tebe nepíchá v boku. Jo. No. Taky bez odpovědí. No, ani ne. No normálně ne, no. Ale zrovna když... Naposledy mě píchalo v 8.3, jsou běželi 15 stupňů. Se musíš 4 roky připravovat na závod, aby ti pak píchalo v boku, když jdeš z kopce. No jasně. Takže jsem vlastně nemohl ani běžet, já jsem z kopce, musel jsem tam zastavit a chodit, abych to... A pak jsem jako šel, ale... To je nějaká prostě psychosomatická... No, to byla asi kombinace strašně moc věcí prostě. Ale potom vlastně někde v Kormajeru, tam jsem ještě potkal Ondru Pavlu, který vlastně šel taky hodně dobře. Tak jsme pak šli docela kus spolu, ale naštěstí jako po Kormajeru, já jsem si tam dal polívku a tak nějak jako jsem se jako snažil jako do sebe dostávat tady ty věci, to normální jídlo, nějak jsem jako hodně jedl gely, nebo takové ty různé, jako ty třeba Spring Energy, které jsou takové ty jako přírodní, že jako taková spíš přesní dávka v podstatě, ale prostě, abych měl prostě energii, jsem se snažil. Kdo chce se dozvědět něco o Spring Energy, ať si pustí podcast číslo 2 a 3. Třeba. Tak, plus nějaký Edgary jsem měl taky. Aha. Já jsem to tak střídal různě. Jo. Edgar taky jsem do toho točil a snažil jsem se na přesvačkách jíst jídlo. A kvůli tomu právě, že jsem se cítil tak divně, tak jsem na přesvačkách trávil jako hodně víc času než normálně. Takže tam jsem myslím ztratil strašně moc času. Jako, i že jsem nějak jako pak nespěchal a byl jsem z toho takový prostě rozhozený hrozně, že jsem první půlku jsem prostě nezávodil. Já jsem se snažil přežít v podstatě. Ale z Kormajeru, kde jsme pak prostě vyšli, tak najednou jako by se to trošku uvolnilo. Že najednou jsem jako... Nebyl jsem na záchodě třeba. No právě, že nebyl. Což jako by bylo aspoň nějaké logické vysvětlení. Jo. Ale takhle prostě si čekal 90 km, než ti přestane bolet břicho a píchat boku. A pak si řekneš, tak dobrý, tak teď můžu začít prostě závodit. Šílený čekal 90 km. Jo. Já se jako, nevím, musel, jako chvilkama jsem se tomu smál, chvilkama se mi chtělo brečet, jo, a prostě, tak zase strašně moc různých jako emocí, prostě. Ale do toho jsem si vždycky říkal, jo, tak, jako, dost jsem si třeba při tom závodě tak povídal jako s Ondrou, nebo tak jako, že jsem tam jako tak něco prohodil, říkám, protože Ondra mě, když si dělal toho vodiče právě na EŠPBL, že jo, tam jsem se mnou běžel většinu závodu vlastně a tam jsem taky chtěl vzdát, jako tam jsem trpěl úplně neskutečně. Většinu? Jo, tam ten pacer nebo ten vodič se vlastně jako víc než půlku se mnou šel. Mm-hmm. Jo, takže jako, takže si jako, taky si zaběhl jako dobrou trasu, no. A nevím, jestli běžel se mnou 80 kilometrů, nebo 90, já nevím už přesně. No a tam, že jo, to on mě taky, jako, on by mě nenechal vzdát, prostě on, a i když na jiných závodech mě byl podpořit nebo něco, tak vždycky jako, mě prostě řekl, tak to ještě zkus, jo, bude to dobrý a tak. Si říkal, ty vole, kdybych tady byl Ondra, tak prostě mě nakope do prdele, že jo, tady brečím, že mě píchá v boku, vole, tak a co jako, no tak to bolí, no tak prostě. A co jako? Tak, no, jako, jo, je to pravda, nebylo to prostě validní důvod, jako, bylo to nepříjemné hrozně moc a ale dalo se pohybovat pořád dopředu. Ale mohl jsem jít na sen, tak jsem říkal, tak fajn, tak půjdu pomalu, prostě jako říkám, Ondra by mi řekl, jdu do prdele s takovou výmluvou, že jo, nebo on by jako to řekl více asi jako hezčejí, ale já prostě měl jsem i tyhle jako myšlenky, že mě to tak trošku jako pomáhalo se s tím, a když jsem si říkal, tak to přece nevzdám kvůli takové kravině. Takže jsem šel furt dál a potom to, co se teda povolilo a začal jsem si fakt jako ten závod užívat od té půlky víceméně, kde zase už samozřejmě potom přišla ta únava a bolesti jiných částí těla, jo, takže, ale to už bylo takové to normální, jo, že už to, bolí znáš, už stehna, prostě, jo, jsi nevyspaný a prostě je ti zima, která tam byla teda neuvěřitelná v těch kopcích, když jsme vždycky vylezli v noci. Jo, to... Vy jste museli mít ten cold weather kit, ne? Ano, pocit. Ano. A to, což je ještě právě odbočka možná k tomu, že vlastně jsem si kvůli tomu musel koupit brýle, které byly v povinné výbavě. A, že buď museli být jako, buď musel mít dvě brýle jako sluneční a na průhledné, anebo jedny ty fotochromatické, zatmívací. Jako. Tak my jsme se hned vlastně den před závodem se sešlo v obchodu s brýlema plno běžců, že jo, tam všichni nakupovali brýle, protože měli prostě do povinné výbavy. A k tomu nám právě, protože vím, že Tomík Čtvrák tady říkal, že neví, proč byly brýle, tak to nám právě vysvětloval ten Patrik, ten šéf těch mediků, protože to byly, jakože to je jeho vlastně
iniciativa, ty brýle. A protože to... ten obchod je jeho. Jo, jo, on říkal, já jsem mu říkal, že udělali dobrý biznis tady lokálním shopům, že to všichni kupovali, víš, brýle za 5 litrů prostě. A ne, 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 že to není pravda prostě. Ale důvodem je to, že právě při těch bězích, že se stává, že ono to, že mělo hrozně foukat, že když fouká a fouká ti hodně do očí, že fakt se stává, že jako oslepnou ti jako na nějakou dobu, že ti vyschne prostě to oko. A to zajímavý, tím že? Prostě oslepneš. A on říkal, že tohle, jako, že se to stává, že sem tam jako ty případy jsou a že vlastně kvůli tomu chtějí, aby když je zima, má foukat a má být jako hnusné počasí, aby lidi měli ty brýle, aby chránili jako zrak. Takže to jenom jsem chtěl dovysvětlit, protože vím, že to se to tady zmiňovalo a nevěděli proč, tak on nám právě vysvětlil přímo, že to jako jeho nápad vlastně a proto se to dělá, no, aby se zabránilo, nebo aby si chránil zrak prostě. To byla jenom odbočka k tomu. Jo, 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 to je dobrá informace. No, jo, jo. A jako kosa byla, foukalo, zase, já jsem, jediné, co jsem vždycky udělal, když jsem vylez na kopec, tak bylo, že jsem si přehodil tu Bonatti Salomonku, že jo, tu membránovou, která mě prostě dostatečně jako zahrála, když jsem byl v pohybu, tak to stačilo. A co jsi měl na sobě jinak? A tričko, trenky. Krátký. Jo. Tak tam všichni byli, myslím, tam v krátkém. Ale nebo ne, všichni ne, všichni ne. Někteří měli i legíny nějaké možná, tak. Ale to jsem musel mít v povinné výbavě, tak jako tak. Ale já jsem šel v trenkách, v tričku, vždycky jsem na sobě fakt nahodil jenom jako tu přes batoh, přes vestu jsem si hodil tu Bonatku. A ale teďka, já ti do toho skočím, teďka klidně můžeme teda udělat vsuvku s tou výbavou. Jako. Protože lidi by určitě zajímalo, v čem jsi to běžel a tak dál, tak můžeme říct nějaký jako základní informace. Jo, jo, tak... třeba, jasně, tak bundu jsem měl, no, tam prostě je strašně velká povinná výbava, takže membránová bunda, to jsem měl Salomon Bonatti Pro, že jo, která má asi 20 000, nepromokavost a prodyšnost nějak, myslím. Tohle je docela dobrá třeba informace pro začátečníky, který dost často mi píšou, co si mají koupit za bundu. Vždycky říkám, kupte si nějakou bundu, která má vodní stoupec aspoň 10 000, protože nejen, že teda nějakou dobu nepromokne, ale dá se potom právě použít i jako povinná výbava třeba na nějaký závody, že by náhodou se to někomu zalíbilo to běhání a chtěl někam jet, tak už prostě bundu má, že? Jo, a rovnou bych doporučil tu si připlatit a koupit si tu variantu Pro, která má 20 000 právě, že s tím Pertexem, že mně přijde jako fakt strašně dobrá. A je ona samozřejmě, když, takhle já ji používám, i když je právě zima a třeba fouká, tak ochrání jako před tou zimou, jo? Že když se člověk hýbe, tak samozřejmě, když je teplej, tak se po ní spotíš strašně rychle, jo? No to, ta prodyšnost zase tak dokonalá není prostě. Ale... Takže ji používáš zimně na běhání? Taky no. Jo, jo, já taky zimně, no. Já nemám teda Pro, ale mám nějakou jako starší. Jo. A když je mi vždycky beru třeba do batěhu nebo kolem pasu, když je mi zima, tak se do toho zavřu a pak v tom ještě dlouho vydrží, pokud, jo. Jak říkáš, pokud tak, se hejbeš. Tak, jo, jo. A teď myslím dokonce nějaká, teď už se nemenuje Pro, ale nějaká Trail nebo něco, myslím, že nová Bonatka, to je jedno. Ale je to stejný asi, si myslím. A... Každopádně, jo, takže v tomhle je ta bunda super, jo, takže já si ji beru do hor, i když je pěkné počasí často, tak ji mám prostě ve vestě membránovou bundu, kdyby cokoliv se stalo, že? Jsem tak tady v těchto věcech docela jako opatrný. No, potom asi... Ty jsi opatrný v těchto věcech, jo? Jo. Ty kerej vždycky, ty běháš v kratě si. No, ale mám vždycky, no, ale vždycky si sebou beru právě do vesty jako všecko, že já to mám vždycky alufolit, čelovku, i když běžím ráno, tak si beru čelovku, vole, kdyby náhodou prostě cokoliv. Kdyby zasli. Kdyby zasli. Nikdy nevíš, vole, kdo ti... No, jinak jsem chtěl říct ty boty, jo. Tak... Teď pro ty, co poslouchají, Zdenda vstal, odešel tady k stěně za mnou. Jsem vstal, abych mohl ukázat, z jakých jsem běžel botách. Tak. To jsou S-Lab Ultra 3. 3, ty jsou úplně skvělý právě. Poslední model a to jsou teda fantastický bačkory. No. Tak. A ty jsou o moc lepší než ty předchozí verze, protože mají nezničitelný svršek podle mě. Tady ten... Tady to jsou jednoho kusu, ne? Jo, jo. Jako, nevím přesně, ale ta síťka mi přijde, že je jako úplně nezničitelná. Já jsem na těch předchozích právě často roztrhal svršek. A tady si myslím, že on jim stejný svršek má i Pro, Sense Pro 3, myslím. A Pulsary podle mě. Sense Pro 4, tak jsem chtěl říct. A ty mají stejný svršek. A Pulsary nevím, ty mají možná už ještě nějaký upgradeovaný, ale ještě tyhle boty mají podobný svršek, taky tu síťovinu. A to prostě, podle mě, nevím, jestli už se to někomu prodřelo, mě teda vůbec. A je to obrovský jako improvement oproti těm předchozím teda.
No, ale tak běžel jsem teda tady v těchto Ultra 3 a ty jsou fakt skvělý, jako... Salomon Eslab Ultra 3. Ultra 3, ano. A... Jo, blbě se do nich leze, to je jediný, co jo, bych jim oni mají vytknul. Tady takový vlastně gaiter nebo ten límeček takový, který má bránit, že se nedostává bordel. To no, to je vlastně jako ponožka, to musí to. Jo. A je, jsou strašně pohodlné a opravdu, já nevím, já jsem na to měl ideální bota, jako, jestli jinak radší závody, jako, takže tohle určitě doporučuji. A pak jsem měl nějaké Eslabové kraťasy. Exo nějaký, ty elastiáky, jako. Elastiáky, ne, já jsem měl právě takové ty z těch dvou dílů, já jsem měl ty trenýrky Eslabové, já nevím, jak se jmenuju. Ty jak jsou zvlášť úplně. Ano, ty zvlášť. Jak máš elastiáky a přesto máš ty trenky, protože nejasný. Já to tak mám, protože ono je to... Ale to jsou, ty vnitřní jsou ty exo, ne, ty elastiáky. Já jsem měl podle mě exo. Ne, takový ty s těma pláštvema. Ne, já jsem měl ty kratší, jenom s nohavičkou. Jo, já vím, trenýrky, já vím. Ale to je jedno asi, já to mám právě kvůli tomu zaprvé, že si můžeš, že ono to víc jakoby chrání, je to vypnuté kolem stehen a nedřeš o sebe stehna, nebo navíc máš jako větší flexibilitu, že si můžeš si jako sundat trenýrky, máš pod tím pořád to spodní prádlo, jakoby, že pro mě to je lepší, než mít jeden kus, kde je nějaká síťka, která tě může někde dřít a podobně, jo? Takže já radši si dám to spodní prádlo, což... Nevím, mě se jako když na záchod, tak si musíš sundat dvoje gatě, no. Na to nesmíš zapomínat. No, ale zvládneš to jedním pohybem. Ale nebudem to, nemusíme to prezentovat asi. Jak jsi to říkal, a tam se to nějak uvolnilo? Jo, přesně tak. To si tady mohl nechat ležet, ty bude klidně. No. No, takže tak. Vesta? Vesta, tu jsem měl Advanced Skin 12 litrovou. 12, jo? Jo. S pytlem na hole. Ano, s pytel na hole jsem měl. Hole jsem měl Leky. Jinak Advanced Skin, ta Vesta je úplně jako luxusní taky, to, tam se vejde toho strašně moc, jako celá povinná výbava. Vejde sem toho vlastně víc, než potřebuješ. A zároveň je splasklá, když do toho moc věcí nedáš, tak to tam jako furt nelítá. Jo, a dá se dotáhnout. Je to takový jako více baťužek než ty Eslabové Vesty. Než ty menší. No ne, a třeba ta 10, nebo jo, takové ty elastické více. Já ani nevím, jak se teďka dělají Eslabový, jestli je trojka a pětka a pak už to je Advanced Skin, nebo jak... Ne, Eslabová je pořád podle mě ta osmička. Jo? To podle mě není ještě nějaká nová verze, si myslím. Pak je ta Sense Pro a ta je 10-litrová ještě. Ta je podle mě nejnovější Vesta. No a ta už je ale zase víc taková elastická a ten Advanced Skin je takový víc jako baťužek, který se dá jako víc dotáhnout, že tam máš jako gumičky na dotažení. Ale je takový bytelný. Ono se to dá stáhnout, že? Dá se stáhnout. Ale je víc takový bytelný prostě. Tam právě dneska, když máš hodně výbavy, tak to tak neskáče, jo? Není to jenom na to, jakože to nedrží ta elasticita, je to takové pevnější. A já jsem si tam nesl, že jo, strašně moc gelů a prostě všechna ta povinná výbava, jak to vážilo, nevím, tak 10 kilo možná. Já asi ne 10 kilo, ale bylo to fakt strašně jako už těžký, jo? Ještě když tam máš holé složené. A s tím jsi teda i trénoval? Jo, jako asi ne, s plnou váhou asi ne, ale jako trénoval jsem dost Vestou, kde jsem si, i když jsem nepotřeboval, tak jsem sebou nosil právě vodu a prostě různé jako věci, abych to co nejvíce tomu přiblížil. No, takže to jsem měl jako Vestu, pak jsem měl nějaký rukavice, prostě Salomonu, i ty nepromokavé nějaké ty Bonaty natahovací takové, jo. Myslím, že jsou Bonaty. Tam je taky hodně přísný na rukavice, že jo, ta povinná. Ano, musíš mít jako normální rukavice, teplé rukavice nějaké, nepromokavé rukavice. Jo, ve Vestě jsem měl ještě samozřejmě nepromokavé kalhoty od Salomonu. To jsou taky povinná výbava, že jo. Tam je nějaký tričko funkční, že jo, spodní, který musí být, to musí vážit nějaký gram minimálně. Jo, že nesmíš mít jenom nějaký jako... 180 gramů nebo něco. No, jako, že to musí být jako, že, asi aby to hřálo, aby to nebylo jenom nějaký kus, že jo, látky, co si nás nějaký jako, nějaká síťovina prostě nebo něco takového. S dírama prostě. No, vlastně nejlépe, aby to nic nevážilo, že jo. Ještě ustříhnutá prostě, jak si někteří stříhají... Půlka trička jenom. Jak si někteří stříhají alufolii, aby nenesli prostě tu váhu navíc, jo. Tak si to vystříhnou ten čtvereček jenom. Přesně. Do kterého se pak zabalí, když... Nebudeme říkat, kdo to dělá a ani nebudeme říkat, proč to Robert Krupička tenkrát na tom Skyrisu udělal. Ale tak Robert zase nepotřebuje se balit do alufolie. Ale ultramaratonu bych to nedělal normálně. No, no jasný. Ale vím, že to někteří dělají. Očividně. Protože to mě řekni, kolik ušetříš gramů zrovna u té alufolie. Podle mě někteří ty lidi to asi řeší. No, že jo, pak musíš mít čelovky dvě.
s baterkama, to taky něco váží, že jo. Co máš, pecilovky? Ne, já mám Fenixy. Fenixy? Mm. Já jsem si na to nějak zvykl a mě to vyhovuje, protože to má vyměněné ty akumulátory. Ta se to nabíjí v čelovce, plus to můžeš jako vyměnit jako náhradní. Mm-hmm. Je to takové odolné, prostě zničitelné přijde. Jo, jo, jo. Takové, jako, že, takové to, no, že já si s tím... Já totiž jenom já právě mám u čelovky, mě přijde, že potřebuji, aby svítila, byla spolehlivá a moc si s tím jako už nechci dál hrát. Jako, že já třeba vím, že pecilovky jsou super a mají, že klidně můžeš apkou nastavovat takové věci. A já už jsem to tím dobře rozjebal, tu apku. Přesně tak, já poslední, co chci, je si nastavovat čelovku apku, jo, pro mě teďka, jako, teď mě to úplně neto, no. Přijde, že radši čelovku, aby svítila a byla spolehlivá, vydržela dlouho a dál bych to jako neřešil prostě. Já mám nějakou Fenix a to, u té si pamatuju, že mi nevyhovalo, že měla ostrý kraj toho světla. Že to nebylo rozptýlený, ale bylo to prostě kruh. A my jsme někde šli strašně dlouho celou noc. Asi, to, no asi to, jo. A pak jsem zavřel oči a já jsem furt viděl ten kruh. Jo. To bylo hrozný. Podle mě to takové čelovky vidíš ještě často na tom. Nebo pamatuju si, když jsem šel naposledy LH24, tak to někteří lidi měli fakt čelovku, která svítila ještě modře nejlépe. A dělala prostě ve sněhu takový fakt kruh. Si říkám, teď to ti musí vypálit oči za chvilku. Jako, jo. A právě ty nové ty od Fenixu mají úplně takovou krásnou záplavu, jako, že vidíš fakt jako do šířky, že si to jako strašně... nevím, je to takové přirozené světlo, není to ani bílé, je to takové třeba na žloutlé dost často. Že takové jako příjemnější pro oči, že tě to nějak ne... nezničí prostě to. Tuhle pasáž stejně vystřihneme, protože my v Transportu Fenix neprodáváme, takže to je v pohodě. Máme pecel a silbu. Tak dál. Tak to si pokecali aspoň. Měl jsi tam support na trase? Ne, neměl. A vlastně jediný, já jsem totiž nechtěl, aby Maruška někde jezdila sama tam prostě po Francii, po Itálii. No, jako to bylo poslední fakt, co mě... Jako kdyby tam byl Ondra, tak byl plán, že by možná někde zajeli, jo, ale pak jsem říkal, že nechci, nikam jezdí. Ale byl tam vlastně, jak jsem říkal, že jsem docela dlouho šel s Ondrou Pavlu, tak já jsem jako, ho do té doby neznal osobně, docela jsme pokecali, protože jsme šli... To je takový ten Čahoun, že on jo, někde jo. Ze Šumperka, ne? Ne, to je jiný, to si pletli s Ondrou Pavelkou. No Ondra Pavelka, jo? Počkej, Ondra Pavlu vím, kdo je Ondra Pavlu. Ondra Pavelka je jiný střelec. Jasně, jo, to je střelec. A já vím, kdo je Ondra Pavlu, já jsem to poplet, jasně. Jo, jo. Ten taky tam zaběh slušný čas. A jo, on byl, já nevím, půl hodiny za mnou možná, jo, takhle nějak. A já jsem až jako nějak, fakt dlouho jsme šli spolu. Potom měl nějakou krizi, že mu to nějak netáhlo do kopce moc, tak já zrovna jsem už se z té krizi nejhorší dostal, takže jsem mu pak jako pláchnul trochu. Ale vlastně on měl support a jeho support vlastně měl tam nějakého kamaráda, myslím manželku a ti vlastně... Nějakého kamaráda čárka manželku. Ano. Nevím, jak jinak by se to dalo jako pochopit, Ježiši. Ale... Ale dneska fantazii se mezi nekladou, očividně. No a tím udělali, fakt, myslím, že byli na každé občerstvovače, kde se dalo dostat snad. A pak mě taky pomohli, protože se pořád ptali, jestli něco potřebuju, když jsme tam docházeli. Já jsem pak třeba došel i před Ondrou, oni už tam byli, tak mě snažili jako pomoct. Já jsem většinou právě jako říkal, že nic nepotřebuju a tak, ale na jedné občerstvovače jsem si objednal, že mě na další občerstvovačku sehnali birel, jo, nebo nějaké nealkopivo, jsem měl fakt hroznou chuť na něco hořkého, prostě něco. Tak to mě hrozně pomohli, takže jim ještě tímto děkuju, že se mě to tak starali, když jsem vlastně byl úplně cizí, že jo. Ty jsi vyhlášený tím, že nic nepotřebuješ. No. Na pražské stovce jsem táhl celý tvůj baťoch a celý závod v autě. Pak jsem ti ho vrátil v cíli, že jo. No já jsem... Nebo kde to bylo, nebo na B7, nebo kde? No na, možná na... Pražské. Akorát to. Na pražské si zdal tu polivku, ale tu jsi nedoje, když jsi dozvěděl, že Robert Fron je minutu před tebou. Tam jsem musel běžet, no. A teďka vlastně na UTMB jsem si akorát, jediné, co jsem si vyměnil, tak převlíkal jsem si triko, protože jsem, nevím, jsem se chtěl cítit chvilku líp, teda. Si to vydrželo asi tak 3 minuty možná, ten lepší pocit. Plus jsem si přezouval boty a ponožky, protože se běh do Kormajeru byl, já nevím, co tam bylo, ale jednou už jako byl šílený prostě nějaký prášek. Já jsem si původně říkal, že to je snad sníh nebo něco, ale bylo normálně všechna tráva, nebo všechny cesty byly normálně posypané nějakým jako práškem, jemným strašně. To bylo jako
to je takový jemný prášek, který si právě dostoupil všude, i do těch bod, které mají ten límeček. Jo? Takže já jsem už, když jsem dobíhal, tak jsem tam měl tak půl kila prostě v každé botě toho prachu. Takže vlastně jediné, co jsem... Já to většinou právě třeba běhám, že si ani nepřezouvám. Já mám většinou jako pojistku, kdyby se něco stalo, mám náhradní boty a tak. Ale tady jsem si fakt přezul i ponožky, jo, a to se, byl to lepší pocit a neměl jsem tam půl kila prostě nějakého bordelu. Takže to mě hrozně pomohlo, no. A tak, no. OK. A tak doběh do cíle? Doběh do cíle... Kolik jsi doběhl? Večer někdy? K večeru? No já jsem, ano, já jsem... Vlastně můj cíl byl takhle, i když už jsem věděl, že Tomík Čtvrák má prostě geniální den a teďka měl vlastně celý rok hodně dobrý prostě, možná nejlepší asi v jeho životě si myslím, to musí říct on asi, ale věděl jsem, že je jako hodně přede mnou, ale můj cíl byl aspoň takový, že jsem si říkal, že těch, já jsem měl takový jako už předtím, jo, že při nejhorším, když jsem někdo ptal, jaký mám cíl, tak jsem říkal 28 hodin, jo, že bych chtěl po 28 hodin. Protože jsem chtěl, jako, i tak by to byl nejlepší český čas, kdyby už nebyl nikdo lepší. A plus jako, byl to taková jako limit, kde jsem si říkal, že je to takový jako pěkný, ještě jako, jako že to je lepší čas, jo? Že to není úplně jako propadák prostě. Ne, nebo, ne, že, propadák. Ne, že propadák, ale věřil jsem si na to, že mám jako i na lepší čas. Ale s tím, že jsem těch 28 měl takový nastavení, abych jako zase se nedostal, že abych nehonil tam každou vteřinu a nebyl ve stresu. A prostě 28 byl takový jako, myslel jsem si i na lepší, ale 28 byl taková ta hranice, kterou jsem chtěl pokořit, jako tak, jo. No a proč to vlastně říkám, že jo? Říkám to proto, že vlastně, jak jsem se blížil, jak přišly takové, tam jsou takové, na konci takové tři velké kopce, které se musí prostě přelézt, než člověk jako se může se běhnout do toho Šamoní. A to je taková jako dost i mentální hra, že prostě víš, že tam máš ty tři kopce a teďka víš, že vždycky jdeš ze spodu nahoru, pak zase vyhneš, jo, a znova. Tak tam už to bolí prostě, tam už jako jdeš fakt z posledních sil. A, tak kolik před cílem? Třeba? No, tyjo, kolik to může být, tak 30 kilometrů, já nechci kecat teďka, to bychom se mohli podívat na ten profil, jo, ale jako je možná i víc ještě, no, nebo... Nejsem si úplně jistý, ale to jako, ono to není, já nevím, kolik tam teďka přesně nastoupáš, jo, ale je to fakt, hlavně, a ono možná o to ani nejde, jak je to má parametry, ale spíš prostě, že to vidíš, jako v tom, že víš, že tam v profilu ty tři kopce jsou, takže prostě, že jo, jsi zničený a už se jako těšíš do cíle, ale víš, že prostě bez toho, abys jako přelezl ty kopce, tak se tam nedostaneš. Takže vlastně, to už byl takový jako dost psychologická hra a tam jsem si někde ještě zase jsme šli a zakecal jsem se tam s nějakým borcem, s nějakým Australanem, který právě že žije někde s manželkou někde poblíž Šamoní a prostě jsme kecali, byl to nějaký doktor, tak jsme, to jsme jako právě celý poslední úsek, ty tři kopce jsme v podstatě šli spolu a hodně jsme jako kecali, což bylo jako fajn, že já už jsem byl dokonce ve fázi, že já jsem vlastně až tak jako nezávodil, prostě už jsem byl takový jako spíš smířený, že prostě to nedopadne úplně, jak jsem chtěl. A chtěl jsem fakt to dojít kvůli Ondrovi, chtěl jsem prostě se dostat do toho cíle, abych to uzavřel všechno. No a tak my jsme tak jako kecali, vylezli, nakonec jsme vylezli na poslední kopec, on to tam ještě odtáhl a pak jako už to bylo takový, že najednou jako tam šlo více lidí a všichni tak už byli takový jako, že kecali, moc se jim nechtělo běžet. Já jsem říkal, tak já jdu prostě já to, protože jsem věděl, že abych stihl 28 hodin, tak už jsem jako myslel si, že to ani nedám. Jo. Tak jsem šel, prostě utekl jsem jim trošku a vlastně, když jsem měl začít zbíhat, tak jsem zjistil, že, to Šamon, že ten seběh poslední je ještě víc, že do Šamoní je to ještě dál, než jsem čekal. A říkal jsem si, že nemám šanci stihnout 28 hodin. Tak jsem říkal, dobrý, tak to seru, už si tady ten poslední seběh užiju, budu se těšit do cíle, že jak si to prostě vychutnám, tak poslední seběh celého UTMB, nějak se tam dostanu a bude to za mnou a budu prostě šťastný, že jsem to zvládl, že jo. A v tom mě prostě předběh ten borec, ten doktor. Ten by ti neřekl neběhej, že? Kdyby jsi k němu přišel navšetřit. Ne, určitě ne. A právě a on najednou prostě úplně asi chytil ještě druhý dech a prostě valil z toho kopce a něco tam řvalo, že poběžíme jako Kilian nebo něco. A fakt jako sprintoval. A já už jak už nemůžeš zbíhat, jak je bolí stehna. Tak já úplně, on nejdříve říkal, že mám běžet, jako mě hecovat, běžím s ním, že to prostě stihnem a že to bude super. Já jsem se ho chvilku držel, ale on mě prostě zdrhnul. Říkám, to ne, prostě nejde to, zase jsem se začal tak trošku jako, že litovat prostě, já to nedám, prostě 28 hodin po straně, ani nemůžu běžet z toho debilního kopce. Vole. Ale pak jsem to jako trošku rozběhl, jsem to jako začal pouštět postupně, říkal jsem si, dobře, nebudu tak rychle. Ale tyjo, poslední seběh jsem fakt jako
najednou ty nohy, prostě po chvilce, co jako přetrpíš takový ten pocit, že ti někdo, jako, že ti někdo zpřerážel prostě, jo, nebo ti mlátil do těch stehen nějakou pálkou nebo něčím, tak potom se to rozběhlo a já jsem ten poslední sebek a fakt jsem začal honit jako normálně minuty a prostě běžel jsem, myslel jsem si, že to nestihnu, jo. Ale prostě říkal jsem, tak musím do toho dát všechno, jinak prostě nebudu vědět, jestli jako, jo, nebo nemůžu to teďka vzdát. Už jsem se toho rozběhl, prostě předběhl, ještě jsem tam předběhl nějaké lidi. A fakt jsem valil, jakože nevěděl jsem, nemyslel jsem si, že dokážu ještě vyvinout takovou rychlost, jo. A nevím, jak teďka reálně, kolik jsem jako běžel, ale fakt jsem jako, byl to hodně rychlý seběh na to, jak jsem se už cítil jako předtím, jo. A vlastně můj cíl byl taky doběhnout za světla. A akorát, jak už jsem zbíhal, už jsem byl fakt jako šamon, já jsem viděl prostě ten poslední seběh, já jsem znal, že jo, tam je takový, taková ta, nevím, jestli to jmenuje, nějaká něco s květinama, prostě taková nějaká terasa prostě květinová, jo, to je při tom seběhu, to vidíš, to je už pod tím už je potom šamoný, my jsme tam byli i na procházku jenom. A už jsem viděl, já jsem tam prostě znal a teďka jsem viděl, už šamoný bylo tak blízko a už jsem, já nevím, kolik bylo, já jsem mě chybil třeba 10 minut nebo 15 minut, že nebo jako možná 20, já nevím, ale už jsem to jako počítal, prostě říkal jsem si, nemám šanci, ale prostě valím. A navíc jsem nechtěl vytahovat čelovku, říkal jsem, já to chci doběhnout za světla. No ale pak už bylo šero, v těch lesích přestalo jít vidět, tak jsem si nakonec čelovku vytáhl, ale ani jsem si nedával na hlavu, nevím už ani proč, prostě jsem ji držel v ruce, prostě valil jsem, svítil jsem si jako jen takhle, prostě abych jako viděl, kam šlapu. A vlastně nevím, proč jsem si nedal na hlavu teďka, když na tím přemýšlím, že jsem to zapomněl si. No to bys ztratil, že jo? Nebo nevíš proč, protože jsem měl vlastně kšiltovku a nechtělo se mi, že bych musel, si s tím musel hrát, musel jsem dávat, nebo něco, tak jsem si už jenom prostě svítil na cestu a prostě válil jsem. A takže doběhl jsem už potom za tmy, už jako byla tma, no, ale ten doběh do Šamoní to bylo taky neskutečné, bylo tam ještě dost lidí teda, jo, pořád nebylo to asi jako ten hlavní, když ještě bylo světlo a tak, ale lidi, kteří seděli v hospodách, prostě lidi, kteří seděli úplně na druhé straně řeky, vlastně všechno možné, tak všichni tleskali, všichni fandili, všichni řvali, dělali tam, prostě když si běžel, tak ti dělali takové ty jako... Mexický vlny. Jo, no, no, a tak jako, že ti dávali ruce, že probíhal prostě mezi něma, bylo to jak... Jako i když už jsem neměl ten hlavní asi proud, tak pořád jako jsem dobíhal, cítíš se jako v jiném závodě, tě takhle nevítej, ani když vyhraješ, jo. A tohle je úplně neuvěřitelné. Celé Šamoní tím žije prostě, všichni lidi, kteří tam jsou. A obecně teda ještě po trati, kteří, jako všichni lidi, které potkáš jako kolem, nebo po cestě, tak v podstatě všichni fandí, jo. Což, myslím, že to tady Tomáš taky zmínil, když tady byl, že v Česku tě často ještě někdo seřve, že co tam běháš, jo? A tam prostě lidi normálně, oni ti tleskají všichni, prostě dobrovolníci na občerstvačkách ti tleskají, lidi náhodně, které potkáš, všichni ti tleskají, fandí tě, jo? Což je úplně nádhera. A v tom Šamoní potom, když dobíháš, tak se cítíš jako král, víš co, teďka tam jsem se blížil k tomu jako oblouku a viděl jsem už taky, že stihnu ten limit, prostě já nevím, o kolik jsem to, si mi zbýval pár minut, jo. A už jsem prostě věděl, že už jsem tam prostě, protože ten přeběh ještě přes to město byl docela dlouhý, jo. A tak jsem říkal, tak já to prostě už, jsem to pálil prostě, jak jsem mohl. No a prostě pak jsem se přiblížil k tomu oblouku a tak to ze mě tak nějak jako všechno spadlo. Jo, tak jsem se taky ještě prostě uvědomil vlastně po tom, co se všechno, co se stalo. A v cíli vlastně byla Maruška s tím Patrikem, oni tam zase nějak protáhli, protože se z nás stali takový kámoši, že tak oni tam vlastně na mě čekali, jo, jakože v tom cíli, že mě tam předávali tu vestu finisherskou. A já prostě jsem přišel a jako bylo to hodně emotivní, byl jsem jako šťastný a za chvilku jsem ale dostal brutální zimnici, takže jsem prostě sklepal s cvakalými zuby, takže se co nejdříve snažili pak dostat jako domů. Tam jezdili busy, které jako to bylo kousek jako busem, ale i tak jako v tom rozpoložení, v jakém jsem byl, to bylo hodně těžké, no. Takže pak už jsem se těšil, až si právě dám horkou sprchu nebo něco a trošku se jako dostanu do pohody, ale ta atmosféra, jakou jsem tam zažil, ať už jako při startu nebo během závodu nebo v cíli, jako to je podle mě důvod, proč bych se tam jako chtěl vrátit, jo? Jakože to nikde jinde nezažiješ a jak samozřejmě někomu vyhovuje, když jsi sám v horách a nikdo tam není, ale tady jako tohle chceš zažít, jako když tě baví jako aspoň trošku to závodění nebo ta kultura prostě kolem tady těch
horských běhů třeba, nebo těch sportů v horách a podobně, tak zaprvé chceš být v Chamonix během toho týdne, možná tam chceš být i během celého roku, jako je to jako nádherné místo, nebo kolem Chamonix prostě je to nádherné místo, celé údolí prostě. To ten pohled na ten Mont Blanc je úplně fantastický, přesně tak, že? A ten je odevšad prostě. Ty kamkoliv, a to je tak obrovská hora? Ty, přesně tak, ty jdeš kamkoliv prostě, my z balkónu, že jo, já jsem tam si četl s kávou, prostě díval jsem se na Mont Blanc, prostě popíval jsem pivku na balkóně, díval jsem se na Mont Blanc, jo, a neomrzí tě to. Jdeš do obchodu ráno, díváš se na Mont Blanc, že jo, jdeš prostě ty koukáš vlastně, kolik ty jsi v tisíci v Chamonix a koukáš na 4800 metrů vysokou horu. A navíc všude kolem tebe je léto. Strašně jako obrovský. A kolem tebe je léto a tam je ta bílá, že ty ledovce, prostě a vidíš jako bílou horu. To je úplně takový vědecko-fantastický pohled na tu horu. Je to úžasné. My jsme tam byli jednou, že jo, a si pamatuju, že jsme jako na to furt museli čučet. No. Jako říkám, je to opravdu, já taky mám rád prostě být sám někdy v horách nebo u těch závodů, taky mě někdy znervozňovalo, když jsme běželi do kopce a lidi tam na tebe šahají jako na tom na Tour de France, že jo, těch chcou prostě šáhnout a plácat si s tebou, jo. A jsou tam festivaly, tam tančí lidi v ulicích, jo. A podobně. A tak je to jiné, jo. A prostě, ale chceš to zažít, podle mě. Jako, já si myslím, že kdo se věnuje tady těm běhům, tak by to měl být jeho, jako aspoň jednou to zažít prostě a vědět, co to je. Než... Abych řekl pravdu, tak mě to třeba nikdy nelákalo vůbec, to UTMB. Mně to přišlo takový jako hrozně cirkus. Ale čím dál, tím víc myslím na to, že... Nebo přistihl jsem se, že přemýšlím o tom, že bych tam jel, fakt jako na nějaký... To je jedno, na kterou trasu, jo. Nebo takhle, asi na nějakou tu kratší. protože prostě strašně moc lidí mi tohle to přesně říkalo, no. Že to je obrovský zážitek. Tak jo? Co dál? Co pověšíš dál? No, to nevím, no. Ono... Co je na tu UTMB? Asi nic. A to je všechno, ale, přijatelé. To je, ne. Ono, je to právě takový paradox ještě, že vlastně po UTMB, že jo, po tom všem, co se stalo, tak jako jsem měl opravdu... A možná ještě mám takové jako zvláštní období prostě. A ono jako, teď už je to trošku lepší z hlediska aspoň motivace, protože jako běhání, já jsem pořád jako běhal a všechno, ale ani se mi nechtělo třeba závodit, neměl jsem vůbec náladu. Nemyslel jsem si, že mě, nebyl jsem pro ně nadšený. Bylo to vlastně po 4 letech, a jsem vlastně si splnil cíl, i když třeba nedopadlo to tak, jak jsem si úplně představoval. Ale prostě ukončil jsem nějakou etapu a najednou ještě do toho, že byly tady ty emoce, což se ještě táhlo dlouho, než se to všechno dořešilo. A taky z určitého pohledu se to nedořeší vlastně nikdy, že jo. A vlastně, nevím, měl jsem jako pocit, že to ono, že takový jako, že vlastně nemám žádný jako cíl další. A to mě to jako taky, nevím, trošku i možná vyděsilo, nebo jako, že taky prostě nevím, trošku jsem jako potom, i potom všem, co se stalo, jsem jako, mě to trošku změnilo, myslím. Jo, asi dost. To možná. Asi by každý ho změnil, no. A sám vlastně nevím, jako motivaci teďka zase mám, jo, pak jsme, naposledy jsem běžel těch 5 beskydských vrcholů, což sice ne, jako tam jsme úplně s nikým nezávodili, ale bylo to strašně fajn prostě být v horách v noci. Ale vyhrali jste. No, ale... Zapomněl říct. To jo, ale tak... Jo, nebyl tam, jako nevím, nikdy, kdo by s náma závodil v podstatě. Ale byla to sranda, prostě zase, jako uvědomil jsem si, proč mě to baví, že jo, být v noci, prostě tam pobíhat po beskydech třeba, nebo po horách. Já tak, jako, má to atmosféru, má, jako vím, proč to dělám, jo, nebo proč mě to baví, prostě. Takže teďka zase začínám trošku mít jako chuť, jako do něčeho, jo, se... Právě třeba na příští rok, já jsem říkal, že nebudu na UTMB, protože jsme se s Marťasem Jurem domluvili, že půjdeme ten stage run v Pyrenejích, že jo. Takže místo toho, já jsem původně chtěl za každou cenu jet na UTMB příští rok, ale možná bude lepší, když si od toho dám jako trošku voraz. Nevím, jestli si třeba přihlásím jenom, abych jako, kdyby náhodou ulítal té losovačce třeba. Ale jako každopádně to, no, pojedeme na stage run. Takže to bude taková jako... Ten je fantastický. Vidíme, no. Jako Marťas mě do toho, ne že ukecal, ale nabídl mě, ať jdu s ním a já jsem původně jako myslel, že ne, nebo přemýšlel jsem nad tím. A pak jsem si řekl, že vlastně proč ne, že to je něco nového, co jsem ještě nikdy nedělal. Tak... Pro ty, co nevědí, co to je, tak se můžete mrknout na runsport.cz na blog,
kde Peťa Burešová s Marcelkou Mikuleckou to letos běželi. Je tam z toho tuna fotek a videí. A vyhráli to taky. Vyhráli to, ano. Byť tam byly teda dvě dámské dvojce, ale na to se historie neptá. Přesně tak. A oni by to možná vyhrali tak, protože jsou strašně nařechlí. A je to tam fakt jako úplně jiný svět, no, v těch Pyrenejích. No. Tak jo, tak to je asi celý. Takže pro ty, co to poslouchají a koukají, tak mám ještě důležitou informaci. Ještě bude bonusová část, která bude na Patreonu za nuzných 5 euro na podporu Trailrunu. Budeme tam řešit, jak se připravit na Beskydskou sedmičku. Probereme moje oblíbené otužování. Teď měl být smích. Tak jo. Musíš říct. A ty jo. To už tady někdo říkal, že bychom tady měli vyhodit ceduly vždycky, když se má. Jako nějaká nápověda aspoň. A pobavíme se o józe a dechových cvičeních, protože ty jsi cvičil nebo cvičíš jogu. Respektive byl dlouho v Indii. Na nějakým jogínským pobytu, což mě docela zajímá. Dobře. Takže to je asi celý z této části. Mm-hmm. Tak dík. Tak jo, taky děkuju. Hustý to bylo. Makej vole. Vidíme, makej vole. Chcete podpořit podcast Makej vole a projekt Trajeran.cz? Tak poslouchejte dál. Všechny moje aktivity, které s vámi sdílím, mě stojí spoustu času a peněz. Proč to říkám? Jedna věc je zábava a druhá věc je ten čas a náklady na techniku, cestování a postprodukci. Když se to sečte, tak je to fakt ranec. A mě by hodně pomohlo, kdybyste mi na tyhle blbiny pár drobných přispěli. Pro tyhle účely jsem si zřídil profil na platformě Patreon, kde mi můžete prostřednictvím pravidelné měsíční platby přispívat 5 euro. Vše najdete na patreon.com/trailrun.cz. Trailrun.cz je dohromady. Pro vás drobný, pro mě větší motivace. Zábava prostě něco stojí a to platí jak pro mě, tak pro vás. Děkuju.